Krásný, příjemný, dobrý podvečer, vážení přátelé, vám všem nádhernou neděli přeju, protože konec tohoto týdne je ve znamení zcela výjimečného a samozřejmě nejúžasnějšího streamu, na který jste vždycky celý měsíc čekáte. A takže, přátelé, nebudu to dlouho natahovat. Samozřejmě, doktor Josef Skála má připraveného pana profesora Staňka. Pánové, krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer k vám na slunné Slovensko i napříč Českou republikou. Děkuji pěkně. Pane profesore, já mám na vás dneska dvě velká témata, ale ještě než se do nich pustíme, tak bych vás poprosil, abyste přiblížil více detailů kolem, jak jsem pochopil, velmi zajímavé akce, která se odehraje 12. září tohoto roku v Bratislavě a vy budete jedním z vystupujících. Ale abych to nepomotal, vezměte si slovo sám, prosím. Je to vlastně prezentace knížky manažeře paní Kozubíkové, která se zabývá strategií EDF a Electricité de France ve vazbě na komunitní energetiku, na technologické inovace a podobně, ale protože nejde pouze o tu knížku, tak vystoupí tam taky další představitelé, pan Holienčík, bývalý šéf URSO, pak já mám proslov o energetice a geopolitice, ale hlavní těžisko je prezentace knížky. Je to nesmírně zajímavá knížka, je to něco, co se skutečně málo kdy vidí a myslím si, že ten ohlas bude nesmírně zajímavý právě proto, že je vázána na komunitní energetiku. Francouzi jsou v tomhle ohledu velice daleko a spolupracují s těmi komunitními orgány velmi zajímavým způsobem. To může být velmi zajímavá inspirace. Já jsem pochopil, že Petr Bureš tam s celou rodinou se připozastaví na cestě na dovolenou, ještě dál na jich, takže tam budeme důstojně zastoupeni. Budu se moc těšit i na jeho dojmy. A pojďme k tématům. Pane profesore, téma rovnováhy, ekvilibria mezi lidskou pospolitostí a přírodou je stále víc, řekl bych, grilováno ze všech možných stran a my oba víme, že kromě docela ušlechtilých záměrů, cílů, pohnutek, do toho velmi často vstupuje, řekl bych, ziskový motiv, oligarchické choutky, mocenské různé nápady a tak dále. A v poslední době se na tomto poli odehrála spousta věcí, které jsou z jedné strany objevné, aspoň pro mě, ale z druhé strany i velmi varovné. A vy o tom víte mnohem víc. Pusťte se do tématu, prosím. Děkuji pěkně. Poprvé je dlužno říct, že při objektivních, korektních věcech, geologech, klimatologích a podobně, se ukazuje stále více a více, co všechno neznáme o přírodě a její fungování na planetě Země. Řeč je o tom, že všechno je velice jednoduché a prosté a jsou to CO2 a je to globální oteplování, se ukazují jako absolutně mylné chápání, i když teď budou zuřit všichni klimatičtí alarmisté. A ukazuje se stále výrazně, že celý tenhle ten proces změn teploty na planetě je neporovnatelně složitější. Probíhá miliony let, teplota se zvyšuje, snižuje, oceány stoupají, klesají, mění se podmínky pro život na celé planetě a tak dále. Tohle to probíhá, i když tady člověk nebyl, nebo když tady člověk je. Můžeme říct otevřeně, že v listopadu bude veliká konference v Tokiu, kde Ruská akademie věd představí úplně nový zásadní pohled na změny teploty na planetě, kde upozorní, že podíl člověka, a není to pouze Ruská akademie, ale jsou to taky výzkumy z Kanady a jinde, upozorní, že podíl člověka je minimální na změnách teploty na planetě. A největší problém, který se nám tady objevuje, je ta rozpornost. Podíváte se na zprávy na mailu a teď vidíte najednou. Zpráva první. V Antarktidě dochází k obrovskému topení ledovců. Antarktida ztratila 3 biliony tun ledu, je to strašné, všechno se to tam topí. Pak obratíte stránku a vidíte druhou zprávu. Mezinárodní tým vědců zjistil, že jo, topí se východní část Antarktidy, ale západní část Antarktidy zvyšuje svůj ledový příkrop a přibyly 3 biliony tun ledu. Takže jak si normální čtenář se v tom neumí vyznat.
Pak je tady další věc, základní skutečnost. Máme situaci, ve které se ukazuje, že klíčovým, nazvíme to skleníkovým plynem, není CO2, ale je vodní pára. Jestliže dochází k oteplování planety a světových oceánů, zvyšuje se odpadnost vody, zvyšuje se množství vodní páry a začíná cyklus, který svým způsobem mění distribuci energie na povrchu planety. Vemte k tomu změnu pH oceánu, vemte k tomu celkovou změnu struktury atmosférických proudů a najednou zjistíte, že ono to tak s tím globálním oteplováním není tak prosté, jak se to prezentuje. Pak je tady další rovina. Všichni mluví o průměrné teplotě. Konec konců máte pařížský protokol i montrealský protokol, který mluví, průměrná teplota nesmí se zvýšit více jak 1,5 stupně. No prosím vás, jaká průměrná teplota? Klíčem je poznání, které se potvrzuje dalšími studiemi, že klíčem je regionální změna teploty, regionální změna vlhkosti a tak dále. Teď to máte klasicky. V Istanbulu máte obrovské záplavy, v Číně máte obrovské záplavy a v druhé části Číny máte obrovská sucha. Čili dochází k výraznému navyšování extrémů, lokálních extrémů. A tyhle ty změny se dotekly i Evropy samotné. Viděli jste to teď v posledních týdnech a měsících, jak to počasí tady vibrovalo. Kromě toho i korektní odborníci přiznávají, že ještě neumíme vysvětlit všechny vazby mezi fenomény El Niño a La Niña, které působí na planetární distribuci energie. Kromě jiného máte tady další věci, jako jsou požáry. Všichni mluví, jo, požáry jsou důsledkem oteplování a klimatických změn. No ale pak, jak se vypořádáte s tím, že podle výzkumu 70% požárů založili lidé, založili žáři, aby dokázali, že dochází ke globálnímu oteplování. No a pak ještě tady máte úplně technické otázky, kdy vezmete požáry na Maui, na Havaji, a máte zvláštní obrázky. Na jedné straně máte dům, který schořel na popel, auto se rozstavilo a vedle 10 metrů máte zelenou palmu. Nebo vedle, na druhou stranu, máte nedotknutý dům. Kromě jiného, na Maui máte pouze plantáže palem, ale ne lesní porosty. Takže jaký požár, jak je možné, že dochází k takovýmhle zvláštním vývojovým liniím? No a pak k tomu přistupuje další základní poznání. Planeta kdysi byla pokryta ledem 600 milionů let zpátky. Pak se planeta oteplila a dokonce v Antarktidě jste měli tropické podnebí, měli jste tam živočichy, rostliny, lesy a tak dále. Nikde žádná zmínka o CO2. Pak se podíváte a zjistíte, že podle sedimentních výzkumů před 413 tisíci lety byla hladina a byla teplota o 6 stupňů vyšší, ale hladina CO2 byla poloviční. Tak kurňa, jak je to potom s tím provázaním CO2 a vůbec oteplování? No a pak tady máte další věc, evoluční vývoj. O globálním oteplování jako katastrofické vizi se mluví již desítky let. Protože to nějak nezabíralo, i když jste měl protokol z Rio de Janeiro, Kyotský protokol, Pařížský protokol a tak dále, no tak se najednou začala objevovat teze, že planeta je ve varu. Nejdřív klimatická změna a pak je to planeta je ve varu. Teď vemte poslední vystoupení generálního tajemníka OSN, tady mluví, planeta se vaří. Kurňa, jak se vaří? Vy totiž musíte znát, že tohto roku ty teploty extrémní, tě 43-45 stupňů, jsou zvláštní. I na jedné straně prostoduší prohlásí důkaz globálního oteplování. Ale pak musí... Pan profesor nám vypad. Asi jak vstoupil do toho tématu, tak ho odpojili. Tak snad to. Ano, už jedeme. Jo, slyšíme skončil se. Skončil jste, pane profesore, ve slyšitelné poloze o tom, jak se planeta vaří, ale kurňa, jak se vaří? A tam jste skončil. No, chyb je v tom, že dochází ke metodické změně, protože předtím se teplota měřila 2 metry nad povrchem a teď se měří přímo na povrchu. Rozdíl mezi teplotou na povrchu a 2 metry nad zemí je 5 až 7 stupňů. Další věc, na planetě je rozmístěno přibližně 30 tisíc měřících zařízení, které mají sledovat změnu teploty a tak dále. Nejdřív se zjistilo, že 11 tisíc je umístěno špatně
A pak se nakonec zjistilo, že to je 21 tisíc měřících zařízení, které jsou umístěny špatně. Jsou umístěny v centrech měst, na letištích, průmyslových aglomeracích a podobně. A jistě znáte takzvaný kominový efekt nad městskou aglomerací. Kromě toho největší paradox byly ty měřící zařízení umístěná v Anglii na letišti, kdy startovaly stíhačky Typhoon a teplota se zvýšila o 20 stupňů. Tohle to všechno ale vykládá další situaci, jak je to vlastně s těmi čísly. Všichni mluví o informační společnosti, ale jestliže tahle ta čísla jsou nerelevantní, pak si musíte klást otázku, jestli ten známý hokejový graf o nárůstu teploty je skutečně objektivní. No a pak k tomu přistupují další závažné skutečnosti. Ukazuje se, že samotný vývoj planety, že amazonské pralesy jsou káceny a jsou to plíce planety. No prdlajs, plícemi planety je oceán, který produkuje 82% kyslíku a pohlcuje 65 až 70% CO2. Ale to je fitoplankton, tedy svrchní vrstva oceánu, která pohlcuje CO2 a produkuje kyslík. Ty pralesy jsou nesmírně důležité kvůli biologické diverzitě, to je pravda, ale taktéž máte studie, které ukazují, že v posledních 30 letech došlo k poklesu spodní vody v amazonské oblasti o 9 metrů. Dochází tedy k vysoušení tohoto pralesa, ale my nevíme všechno, co způsobuje tenhle ten pokles spodních vod o těch 9 metrů. No a když tomu vezmete skutečnost, že najednou se publikují studie o tom, že jste objevili na dně oceánu 16 tisíc podmořských vulkánů, a z těch 16 tisíc podmořských vulkánů je 14 tisíc aktivních a uvolňují množství metanu, kysličníku siličitého a podobně, a ten uniká na povrch, tak si znova kladete otázku, jakou roli v tom hrá člověk. Pak se podíváte na další věc, a to je zmrznuté metan na dně moří, zvaný klatrát, který je při teplotách a tlaku pod 1800 metrů a změnou teploty oceánu a jeho salinity se mění na plyn, uvolňuje se a v plynových kapsách uniká do atmosféry. A opět, je to produkce prdění krav, nebo je to produkce cementářského průmyslu, nebo energetiky, nebo čeho. No a tohle to všechno vám vytváří jeden zajímavý obraz. Když propojíte glaciologii, klimatologii, vědu o půdě, vědu o atmosférických jevech, tak najednou získáte komplexně jiný obraz o procesech, které probíhají na planetě. A pak se najednou nedivíte, že ten výzkum za posledních 120 tisíc let díky sedimentům v Grónsku ukazuje výrazné kolísání teplot a například před 8 tisíc lety byly teploty neporovnatelně vyšší jako dnes, minimálně od 4 až 5 stupňů. Zároveň měnily se mořské proudy, pak máte období, kdy je například Mulderovo minimum od roku zhruba 1600 po rok 1790, pak máte další průzkumy, které ukazují, že nejchladnější období a rok byl 1875 a to, co teď vidíme, je pouze návrat k jistému normálu, který platil posledních 120 tisíc let. No a tohle to všechno znáte. No a najednou se vám objeví projekt Kodama. A vy se zeptáte, co to je. No a Bill Gates a ním zpřízněné firmy založili projekt Kodama. Znamená to, že chceme do roku 2030 zlikvidovat 70 milionů hektarů lesních porostů. Ty lesní porosty chceme konzervovat v hliněných nádobách pod povrchem, abychom prý změnili cirkulaci uhlíku v přírodním prostředí. Ale jistě vám nemusím mluvit, že CO2 je klíčové pro lesy a teď existují další studie, které říkají, že díky zvýšení vlhkosti a zvýšení hladiny CO2 se zvýšila zelenost planety o 30%. A já se ptám, můžete jako člověk přežít bez zelené přírody? No pravděpodobně ne, možná to neznají ti klimatičtí alarmisté, kteří se přilepí na dálnici, nevím. Ale v každém případě tyhle ty studie ukazují jiný obraz klimatické katastrofy. A už to není pouze profesor Lomborg nebo další profesoři, kteří říkají, že celý proces klimatické alarmistické změny je chybný. Ale najednou se zjišťuje, a to je ten největší fór, že vlastně existuje takzvaný klimatický konsensus. Čili konsensus mezi vědci, který prohlásili, že se shodují v tom, že člověk je příčinou globálního oteplování. No kurňa, odkdy platí ve vědě konsensus? Neplatí tam snad fakta a realita světa? Ale teď najednou máme konsensus.
No a vy si položíte drobnou otázku. K čemu to všechno je? A odpověď je velice prostá. Ten projekt Kodama integruje investory a vykonávatele těchto procesů. Těmi investory jsou nejenom drobní investoři, ale taky firmy, jako je Blackwater, Fidelity, Vanguard a podobně. Objednávateli tohoto procesu je veřejný sektor vlády. Zaplatí miliardy dolarů. No a najednou to máte přesně, jak jste řekl, o ziskovosti a penězích. Protože když si vezmete evropský zelený úděl, tak prosím připomenu oficiálně platné čísla. Do roku 2030 se má proinvestovat 168 bilionů euro. Do roku 2050 to má být 681 bilionů euro. Drobná otázka, odkavať to chcete vzít? No a odpověď je velice prostá. Zavedete to, co například teď v pátek schválil Bundestag. Je to koncept takzvané energetické činnosti budov. Všechny budovy musí ušetřit 60% energie a abyste to ušetřil, musíte je rekonstruovat. Ale rekonstruovat je budou vlastníci těch budov. Když nemají peníze, tak si půjčí. Když nezaplatí ty půjčky, tak jim to zkonfiskují. A když to zkonfiskují, pak můžu s těmito nehnutelnostmi dále obchodovat. Proboha, vždyť tohle to vidíte kolem sebe. Stejně tak máte tu směrnici Evropské unie schválenou Evropským parlamentem, kdy jednotlivé budovy mají mít certifikáty nehorší než Dčko. Ale drobná douška, dnešní Dčko nemusí být Dčkem v roce 2030. A když nemáte peníze na rekonstrukci, ať se vystěhujete někam jinam. Kam se máte vystěhovat? No máte se vystěhovat do 15-minutových měst. A to budete v těch kamrlících a najednou si někdo vzpomene, jo, ty paneláky, to byly přece králíkárny. No a vy najednou zjistíte podivnou věc. Díky klimatickým projektům jste paneláky zateplili. Je to skvělé, snížili jste energetickou náročnost. Ale vyřešili jste taky degradaci statických schopností těch paneláků. Nebo ty paneláky již po 60, 70 letech dochází ke konci své životnosti. A týká se to 100 tisíců lidí, kteří bydlí v těch panelácích. Tam půjdou bydlet. Půjdou bydlet na vesnice a do domu rodinných někde jinde u svých příbuzných? Nebo co budete s těmi lidmi dělat? A pak se najednou zamyslíte nad jedním hlavním paradoxem. Příroda má své přesné zákonitosti, je logická, má své zákonitosti o dynamické rovnováze, o kvalitativních skocích, má své zákonitosti o diverzitě druhů, má své zákonitosti o vyrovnanosti všech procesů chemických i jiných. Jedinou věc, kterou nezná, je hloupost lidské rasy. A ta hloupost nám teď kvete přímo skvěle, takže někdy mám pocit, že žijí ve květinářství. Protože těch kvítků hloupostí je nesmírné množství. Bohužel, část veřejnosti podlehla těmto klimaticko-alarmistickým nápadům, i když vidím, jak přímo zuří všichni klimatičtí alarmisté, a bohužel musím otevřeně říct, že nikdo si neuvědomuje důsledky. Protože jestliže jste schválili Green Deal pro Evropskou unii, který má reagovat na klimatické změny, a pak jste měli mít desítky, ne-li stovky studií, které říkají o systémových dopadech. A víte, že existovaly pouze dvě globální obecné dopadové studie, které nespecifikovaly specifika jednotlivých zemí a jejich pozici. Z toho titulu vyplývá zásadní věc. Skutečně nejde o záchranu planety nebo lesa, ale jde pouze jako vždy o peníze. A na druhé straně o moc. Ale to bychom se dostali prý do konspirativních linií, protože i vaše vláda přece důsledně uplatňuje Green Deal, i naše vláda uplatňuje Green Deal. A za chvíli, podle zákonů, které byly schváleny OSN v rámci Paktu pro budoucnost, schváleného v prosinci 2022, každý, kdo bude tvrdit, že klimatické změny nejsou dílem člověka, bude postihován, perzekován a konec konců může být dokonce nepodmíněně odsouzen. Já se pouze ptám, kdo kdy bude tenhle ten omyl
o kterém mluví již množství vědců, dokdy bude obhajován jako zásadní pohled na přírodní prostředí. A vemte poslední poznámku. Příroda před 413 tisíci lety měla teplotu na planetě o 6 stupňů vyšší. Hladina CO2 byla poloviční. Hladina oceánu byla vyšší o 42 metrů. Jak se to srovnává s těmi řečmi, které máte dnes od klimatických alarmistů? Nebo prohlásíme, že tohle to je všechno hoax a to není vědecké, protože se nám to nehodí do našeho klimatického scénáře. A tohle to všechno pak vytváří zvláštní jev. Rozumíme té přírodě nebo nerozumíme té přírodě? Nebo stojíme v úctě nad tou přírodou, protože nechápeme všechny procesy, které tam probíhají. A pak ta úcta se musí promítnout do snahy poznat a pochopit. Ne do snahy doslova fanaticky a bigotně popírat všechny věci a prohlašovat, že jediná pravda je pravda má. Máte svatou pravdu, pane profesore, že následky, jimž to hrozí, jsou dalekosáhlé, ba drastické. Nejenom, že se marnotratně utratí šílené peníze za opatření, zákazy, příkazy, investice, které nic dobrého lidem nepřinesou, budou naopak jejich životy strpčovat. Ale vy jste k tomu zamířil. Mám vážnou obavu, že to je jedna z hlavních cest, jak velkou část běžné populace vyvlastnit. Lidi, kteří prostě tak či onak bydlí ve svém, tak znemožnit, aby těch svých příbytků využívali dál, protože by museli investovat tak šílené peníze do jejich rekonstrukce, že prostě to je nad jejich síly. Nebo si vezmou půjčku, pochopitelně, pokud ji dostanou, a budou pak, ta pohledávka pak bude kapitalizována bankéři a jinými dobráky. Prostě. Takže to je podle mého soudu obrovské riziko. A když Klaus Schwab říká, nebudete nic vlastnit a budete šťastní, tak jistě má na mysli i tuhle perspektivu. Je nějaká šance, že se vědci navzdory tomu pekelnému tlaku, existenčnímu vůči jim, seškrtávání grantů, výzkumných programů, projektů a podobně, dokážou spojit do tak efektivního, co já vím, partnerství, že by mohli efektivně konfrontovat toto šílenství? Podívejte, uvedu vám jednu zajímavou ukázku. Three-star megapolis. Three-star megapolis je megapolis, který má sjednotit velkou část Holandska, Belgie a německého Šlesvínska, Holštínska. Má vzniknout gigantická megapolis o 30 milionech lidí, která bude rozdělena na 15-milionová města. Abyste zvládl tyhle ty smart cities, jejich řízení, koordinace a tak dále, musíte vybudovat 4 cloudová úložiště dat, včetně serverů. Už se budují, ale teď poznámka. Energetická spotřeba jednoho jediného datového centra bude tak velká jako spotřeba města o 350 až 400 tisíc lidech. Dobře slyšíte? Tak já se vás ptám, jaká je to ekologická podoba? Druhá věc. Vy přece máte již dávno platnou legislativu Evropské unie, která je komunitární směrnicí, platí od roku 2022, 1. ledna, a zní takhle. Výrobky vyráběné na teritoriu Evropské unie musí být kvalitní, musí být funkční 8 až 10 let, musí být opravitelné a musí být ekologicky recyklovatelné. Nemáte pocit, že kdybychom důsledně uplatnili tuhletu směrnici, tak výrazně snížíte spotřebu energie, surovin, snížíte množství odpadů a ještě ti lidi nezatěžíte gigantickými náklady, dluhy a ostatním. Čili tohleto dokonce existuje jako směrnice schválená a komunitární směrnice, závazná pro všechny členské země Evropské unie. Proč o tom nikdo nemluví? Proč se tím neřídí? Proč nemluvíme o tom, že vlastně tohleto Evropská unie vymyslela pozitivně? Protože když vám nařídí Evropská unie, abyste ušetřil 15% energie v rámci Green Dealu, tak kdybyste přestal vyrábět zbytečné věci a snížil obrátkovost výrobků, tak ušetříte 22 až 25% spotřeby elektrické energie.
No a pak máte tady další absurdity, typu, jo, máme zelený úděl, odstavíme jaderné elektrárny, ale pro jistotu začneme bourat větrné elektrárny, protože potřebujeme odkryt další uhelné doly, Německo. Nebo zvýšíme dovoz černé uhlí z Kolumbie a Ekvádoru 2,5x. Nebo v Británii otevřeme největší uhelný důl za celou existenci Velké Británie. To zřejmě všechno v rámci zeleného údělu. A pak prohlásíte úplně geniálně, že Evropská unie do roku 2030 chce zvýšit těžbu lesní hmoty o 70%. Zřejmě taky v rámci zeleného údělu. No a protože máte zemědělství, které vás živí, no tak zdražíte závlahovou vodu 5x, abyste neměli čím zavlažovat. A v rámci toho všeho začnete mluvit o potravinové krizi a nedostatku potravin na planetě a přitom FAO publikuje zprávu, že každý rok se na planetě zničí 1,3 až 1,5 miliardy tun potravin. Samotná Evropská unie zničí ročně kolem 140 milionů tun potravin. A pořád budete mluvit o potravinové krizi? Nebo jsou to všechno hoaxy, které se nehodí vládnoucí elitě? Nebo vaší pětikolce, nebo někomu jinému? A nebo si jednoduše řeknete otevřeně, no tady je něco podivného, schnilého ve státě dánském. A začnete pátrat nad tím, jak to je ve skutečnosti. No a pak se nestačíte divit, protože tohleto, co jsem popsal předtím, je možné v jediném případě, že platí takzvaný systém plíživé totality. To znamená, velká část populace si řekne, já to nějak přežiju. Pak si další část populace řekne, co tě nepálí, nehas, nějak bylo a nějak bude. A pak tady máte skupinu kverulantů, která možná představuje 10-15%, ale my si s těmi kverulanty poradíme, my si republiku rozvracet nedáme. A když vám to připadá jako něco známého, tak prosím vás, podobnost je čistě náhodná. Na to jsou skvělé studie od známého psychologa Ernsta Younga, které říkají o tom, jak ta plíživá totalita pokračuje. A všimněte si kolem vás, teď kdo se ozve proti globálnímu oteplování nebo tomu, že je to podvod, tak je přímo ukřičen. Když tohleto prohlásíte jako geolog nebo klimatolog, tak jste odepsán odborně i grantově. Nikdo vám nic nedá. Musíte si uvědomit jednu základní věc. Když se začalo mluvit o covidu, když se začalo mluvit o klimatické změně jako katastrofě a podobně, tak nejdřív se objevovaly dílčí studie, pak se naplno ukázalo, že covidová vakcinace je podvod. Dokonce šéfové Pfizeru přiznali jako bývalý prezident, že to jsou podvody, že tam je problém s nečistotami v šaržích jednotlivých vakcín a mají vedlejší účinky a všechno ostatní. Pak začali prosakovat informace o tom, že i ten klimatický alarmismus je vlastně podvod. Začali se tam objevovat studie, které ukazují, že všechno běží jinak. No pak jste vymysleli dalšího strašáka a tím strašákem se stala umělá inteligence. Umělá inteligence nahradí 30, 40, 50, 60% pracovních míst. Budete propuštěni. Ale nebojte se. Dostanete nepodmíněný příjem. Drobná douška. No jo, ale vyplníte sociální kredit. A když ten kredit bude mít malé číslo, tak dostanete malý nepodmíněný příjem. Když budete ale úslužný, empatický k představám systému a tak dále, to dostanete plný kredit. Ráno se zbudíte a máte vyděláno. A tímhle tím způsobem strukturujete reakci společnosti a pak se vám objeví další fáze množství udavačů. A to množství udavačů, abychom nebyli překvapeni, kolik se jich objeví u vás i u nás. Protože za ten malý pocit podílu na moci možná budou až tak daleko, že půjdou jako u inkvizice, čili třetina dostane ten, který oznámí, třetina dostane, řekněme, vládnoucí elita, třetina dostane stát, pak se nebudeme stačit divit množství udavačů. Ale tohleto všechno můžete zastavit tím, že projevíte nesouhlas, skupinový odpor. Projevíte to tím, že například budete podporovat lokální výrobce.
jelikož všechny tyhle ty procesy se promítnou do konkrétního místa, konkrétní vesnice, města a tak dále, tak můžete přece podporovat lokálního výrobce. Kupujte potraviny od lokálního výrobce. Dělejte to, co začínají dělat Němci, kteří se koukají z okna svého domu na zemědělce, který vydělává potraviny pro ně, a oni ho podporují. Koupí jeho potraviny. Odmítají ty umělé potraviny, které jim doporučuje Bill Gates. Třetí věc, každý systém je dost blbej. Když blbost obrátíte proti systému samotnému, tak někdo to nazývá, no jo, když je systém blbej, já musím být ještě blbší. A v tomhletom ohledu ta míra švejkovské blbosti a hlouposti, kterou Švejk předváděl přímo geniálně, jo, na Bělehrad, na vozíku s berlema, jo, já souhlasím, ať je císař pán. Tak tohle to je taky jedna z cest, které je možno udělat. Ale vyžaduje to občanskou odvahu. A klíčová otázka pro dnešní společnost zní. Má dost lidí občanskou odvahu, aby udělalo i tenhle ten krok, i když přináší jistá rizika, jisté problémy a jisté nepohodlí? Nevím. Tuhle tu odpověď neznám. Tak přiznejme si, že i v dobách slavného Josefa Švejka, dobrého to vojáka, i v tom špičkovém Haškově díle, Švejk je spíše ojediná postava, nikoli prostě masový jev. To už tak prostě ve společnosti chodí. Ale já se zeptám, pane profesore, jinak ještě, mýlím se, nebo je pravda to, že ohniskem, epicentrem toho, zroufnu si to nazvat, nehorázného šílenství na ekologické téma, když to shrnu v této jediné větě, je ta takzvaná euroamerická civilizace? A pokud ano, co je příčinou? No, příčina je prostá. Jak můžete ovládat společnost? Musíte vytvořit strach. Zároveň ale ideální je, když ten strach způsobí přírodní jev, a přímo optimální je, když ten přírodní jev způsobí člověk. No a když to vemete horem spodem, tak odpověď je, člověk prdí, produkuje emise. Emise zvýší CO2 v atmosféře, CO2 zvýší skleníkový efekt. Skleníkový efekt zvýší teplotu a všem nám bude teplo. Teplo, horko, extrémně horko, až pochcípáme. No a co uděláme? Člověk musí změnit své jednání, své společenské struktury, své společenské cíle a podobně. Přesně v téhleté logice se to rozvíjí. Samozřejmě k tomu přidáte otázku depopulace, protože jsme příliš neodpovědní a je nás příliš na planetě. Pak k tomu přidáte otázku geopolitického rozložení. Máte tady odpovědné státy jako Evropská unie, pak máte tady neodpovědné státy jako je Čína, Indie a podobně. No a výsledkem je, že najednou všichni začnou tvrdit, že přece člověk způsobil globální oteplování a abychom ho zastavili a přežili, musíme přijmout zásadní změnu podoby společnosti. Takže nebudete testovat, nebudete létat, nebudete spotřebovat, budete jíst umělé maso, budete jíst červy, nebudete mít žádné zemědělství, budete chodit v jedněch montérkách a podobně. My starší lidé si pamatujeme, jak vypadala kulturní revoluce v Číně. Pamatujete? 66. Ano, rok. Ano. No a co to znamenalo? Kdo musel začít kulturní revoluci? No mladí, nemají zkušenosti, jsou neodpovědní, neumí kriticky přemýšlet, ale dají se zmanipulovat. Tak jste viděl miliony mladých, jak mávají červenými knížkami, opakují Mao Tse-tungovy citáty a likvidují každého, kdo byl odpůrce. Skvělá cesta, jak vyřešit problém neodpovědných spoluobčanů. Od profesorů na univerzitách až po obyčejné dělníky. A protože se vzpouzeli, tak je pošleme na převýchovu na vesnici, ať si zamakají fyzickou prací. A to, že to stálo kolem 18 milionů lidí, tak to není podstatné. Důležitá byla kulturní revoluce. Pak se dneska prohlásí, že to byl pouze přehmat. Pak si prohlásíte, že to způsobil Gang 4, pamatujete, kdo to byl, a pak najednou prohlásíte, že musel přijít Deng Xiaoping, aby prohlásil, že je jedno, jaká je barvy je kočka, jenom když chytá myši. Vznikly zvláštní oblasti na příbřežních oblastech Číny a najednou se Čína rozběhla.
No, ale my jsme ve fázi, kdy se chystáme ke kulturní revoluci. Vidíte, jak indoktrinují mladé lidi na školách. A to je jedno, jestli střední nebo vysoké školy. Pak zjistujete, že již každý profesor, který nemá správný názor, minimálně přichází o svou pozici nebo v lepším případě je vyhozen. Tak s tím přistoupí mladí s těmi červenými knížkami. Možná u nás budou zelené ty knížky. No a tohle to všechno vyústí do jediné věci. Tak přesně jako Mao chtěl, aby získal absolutní moc. A tímhle tím pádem tady získá taky někdo absolutní moc. Já nevím, jestli to bude Vanguard, nebo BlackRock, nebo někdo jiný, ale v každém případě to nebude pan Schwab ani pan Harari, ty jsou stejně jenom bílý koně těch sil z pozadí. A v konečném důsledku to bude nesmírně zajímavé. Nechá se ten národ indoktrinovat kulturní revoluci, dneska můžeme říct klimatickou revoluci, nebo zůstal zdravý rozum, lidi si uvědomí, že je to jiným způsobem a že v podstatě jde o jediné, dostat je pod absolutní kontrolu. Kdyby měl Mao informační společnost, digitální svět a podobně, nepochybně by kulturní revoluce proběhla jiným způsobem. Dneska ale ty elity mají skutečně k dispozici fantastickou věc, technologie, informační způsob a tak dále. A vy si položíte jedinou otázku. Dochází k obrovskému propojování jednotlivých datových souborů. Již máte propojené údaje, které mají banky o vás a musí je poskytnout na externá cloudová úložiště. Pak se propojí vazby mezi údaji o vás v orgánech státní a veřejné správy, které můžou banky získat. Pak zjistíte, že všechny tyhle ty soubory jsou vzájemně propojeny v externích úložiskách. Pak zjistíte, že někdo použil umělou inteligenci. A je to skvělé, protože například BlackRock bohatne tím, že používá speciální umělou inteligenci, speciální robota, který řídí všechny investiční procesy. No a vy se zeptáte, proč o tom mluvím? Protože je to jednoduché. Dnes můžete díky všem obrovským zdrojům informací modelovat reakci veřejnosti na jednotlivé způsoby podmínek. Tohle to je skvělé, na to můžete použít skutečně umělou inteligenci s jejími učící se algoritma. No a pak máte před sebou dvě věci. První, jste schopen předvídat, jak bude reagovat společnost na společenské otřesy. A druhý, když bude klimatická nebo přírodní katastrofa, jak bude ta společnost reagovat na tuhle tu přírodní katastrofu. No a tím pádem získáváte klíčovou mocenskou pozici, nepotřebujete k tomu armády, donucovací aparát, nepotřebujete k tomu nic. Získal jste skvělou modelovou situaci. Až jediná věc, Seth Sacramensky vám to připomíná film Equilibrium. Vzpomeňte si na to. A tohleto je zřejmě čirá náhoda. Ale jistě teď již máme nálepku totálních konspirátorů, kteří se zabývají něčím, co přece nikdy nemůže přijít. To je myšlení většiny lidí. To se nemůže stát. Když už tu nálepku máme, pane profesore, tak si můžeme troufnout i nastolit jinou otázku. Svět je na geopolitické křižovatce i geoekonomické křižovatce a naštěstí to epicentrum toho šílenství všeho druhu nevítězí v té mezinárodní nebo globální soutěži, naopak je vytlačováno na stále méně významnou pozici a ty země světové většiny, jak tomu říká jeden významný státník, jak si nabývají stále většího vlivu a zdá se, že na tomto pólu globálním to ekologické šílenství má nepoměrně, nebo terorismus má nepoměrně menší rozměr, menší dosah. Já jsem dokonce zaznamenal, že v Číně, vy to budete vidět lépe, si uvědomili, že aby měli dostatek energií, tak investují ve velkém do výstavby nových, třeba i uhelných, velmi moderních elektráren. A to nejenom proto, aby měli dostatek energií, ale dokonce i proto, aby vytvořili dostatek CO2. Protože jsem si vědomi, že dostatek CO2 je první podmínkou, nebo jednou z klíčových podmínek zvýšení úrodnosti prostě zemědělských plodin a tak dále. Ale to jsem se rozpovídal já příliš do šířky. To je váš pořad. Jak vy vidíte korelaci mezi
geopolitickou a geoekonomickou, řekněme, revolucí a tématem, které jsme probírali až do této chvíle? No, odpověď je velice prostá. Nejlépe to symbolizuje pozice G20, G7 a BRICS. Kdysi G7 slučovala nejsilnější světové ekonomiky, které diktovaly všem ostatním, jak mají jednat, co je správné myšlení a tak dále. A protože se jim to nedařilo, tak to rozšířili na G20 a doufali, že podchycením ostatních zemí, jako je Rusko, Čína, Indie a tak dále, vytvoří větší tlak, ale už to nebude tak očividné diktování ostatním zemí. No pak se začal vytvářet BRICS. Nejdříve to bylo 5 zemí. No ještě se globalisté smáli, jo, to jsou tak rozdílné země, já si pamatuju sám na články, jak může fungovat združení, kde je tak rozdílná úroveň Ruska, Číny, Indie, Jižní Afriky a Brazílie. No, a když se združení nerozpadlo a začal narůstat zájem o další země, které do toho chtějí vstoupit, tak se pak prohlásilo, jo, to jsou takové ty nepodstatné země, ale když tam chce vstoupit Saudská Arábie, když tam chce vstoupit Egypt, Irán a podobně, tak tyhle ty hlasy poněkud zmlkly. Teď na tom srpnovém zasedání přijali prvních 6 dalších zemí do BRICS a předpokládá se, že na dalším listopadovém zasedání přijmou další země. Již teď, po přijetí těch dalších 6 zemí, budou tvořit 47% světového HDP, populace a tak dále. Kromě jiného, tohleto seskupení chápe rovnost jednotlivých účastníků. Přesný rozdíl oproti tomu, co představuje euroamerický blok. Jestliže je to rovnost účastníků, potom to znamená, že nezavedeme společnou měnu, než se vyrovnají trošičku úrovně ekonomik, proto Putin požádal, aby se neschvalovala společná měna, ale zavedeme rovnost z obchodu v národních měnách, kdy vyjádřují sílu jednotlivých národních ekonomik. Ale je to právě na tom principu rovný a rovný. Ne jako, že někteří jsou rovnější. No a tohle to všechno pak postupuje dál, protože musíte si uvědomit něco, co zaniklo v tom všeobecném virvaru. Když Američané opustili Taliban, opustili Afganistán, tak Taliban udělal první cestu do Moskvy. Navrhli ruskému vedení, aby postavili plynovody a energovody cez Afganistán, jelikož v střední Asii ty plynovody jsou, končí na hranicích Afganistánu a dál nepokračují. Takže požádali Rusy, aby postavili plynovody přes Afganistán do Pakistanu, Iránu, až do Indie, do Bombaje a tak dále. Když se tohleto všechno postaví, pak vzniká obrovské gigantické energetické obchodní a produkční celek. Nemluví o surovinách, které jsou na afgánském území. No, a aby to bylo ještě zajímavější, tak máte známou čínskou strategii pás a stezka, která zase propojuje námořní hedvábnou stezku a pozemskou hedvábnou stezku, která vede z Číny do ostatních částí Asie. Vzniká tedy obrovský euroasijský ekonomický blok, ve kterém účast nemá pouze Evropská unie a evropské státy, které jsou v EU. Tohle to všechno ale vede k tomu, že klíčová budoucnost světové ekonomiky nebude na západě, nebude ani ve Spojených státech, ani v Japonsku, v Austrálii nebo v Evropské unii, ale bude v Ázii. Ty zoufalé výkřiky, jo, Čína má obrovský problém, protože mají nemovitostní krizi a mají nezaměstnanost mladých absolventů. Neopomeňte jednu zásadní věc. Dnešní svět stojí na prahu zásadní recese, která je dána nadvýrobou. Neexistuje dostatečná kupní síla, protože velká část populace zchudla. Proto se prezident Xi rozhodl řešit a otupit hroty příjmové polarizace v čínské společnosti. Proto se čínští miliardáři dobrovolně v úvozovkách vzdávají svého majetku v prospěch ostatní části populace. Řekněte mi, která země dělá podobnou strategii uvědomující, že jestliže zvýšíte domácí kupní sílu, a pak jste méně závislí na exportu. A já vám uvedu jeden krásný příklad. Vememe Německo. Všichni tady říkají, jo, důchodci jsou neproduktivní, jsou to vlastně mrhači peněz a je zbytečné jim dávat tyhle důchody a ty jsou moc veliké a podobně. Jeden z paradoxů Německa je v tom,
že 50% produkce vyrobené v Německu koupí němečtí důchodci. Jestliže koupí němečtí důchodci, o to máte méně závislost na exportu. Export je postihován měnovými válkami. Ale vy jste klidnej, protože 50% především produkce německého Mittelstandu koupí němečtí důchodci. Ještě vám bude nějaký idiot vykládat, že důchodci jsou neproduktivní části společnosti. Ale to by musel mít něco v hlavě, ale jelikož tam nic nemá, je to známo ozvěnou, tak bude tvrdit, že důchodcům třeba ubrat. A s tím souvisí poslední základní věc. Jestliže současná krize, do které směřuje podle MMF už i Světové banky, OSN, celý svět, a je to recese nadvýroby a nadprodukce, máte pouze dvě možnosti. Buď zvýšíte mzdy a příjmy většiny populace, abyste obnovil spotřebu, a nebo se dostanete do bludného řetězce, který skončil 29. totálním chaosem a pak vyústil až do 33. roku se vším všudy, co pak následovalo. No, samozřejmě můžete zvolit taky jinou strategii, kterou předestřel srbský prezident Vučić. Prohlásil. Třetí světová válka již začala. Předpokládám, že v průběhu jednoho dvou měsíců dojde k válečnému střetu mezi NATO a Ruskou federací v plnohodnotném válečném rozměru. No jestliže dojde k tomu, pak všechny ekologické otázky budou bezpředmětné a pak bude bezpředmětná i diskuze o řešení nadvýroby. Protože bude platit staré známé německé heslo, nebo taky ruské heslo, sovětské heslo, vše pro vítězství, vše pro frontu. No a pak už nebudeme muset diskutovat o ničem, protože všechno bude zakázáno a všechno bude nařízeno, aby směřovalo na frontu. A v konečném důsledku BRICS se stal zásadní výzvou pro euroamerický model. Ukazuje se, že růst BRICSu je zajímavý ještě z jednoho titulu. A mnoho zemí, které se bály amerického, nazvíme to, tlaku, tak mnoho zemí nabývá odvahy a skutečně začíná hájit své vlastní zájmy. Nejlépe to vidíte v Africe. A v Africe vemete takovej Niger. Bývala francouzská kolonie, kde Francouzi za babku získávali uran a zlato a podobně. Došlo k převratu a teď najednou prezident Macron zjišťuje mnoho zajímavých skutečností. Uran z Nigeru zabezpečoval 65% uranové potřeby pro francouzský průmysl jaderné energetiky. Když nebude jaderná energie, tak Němci, kteří zavřeli své jaderné elektrárny, nemají dostatek energie a kupují ho ve Francii. Když ho nebudou moct koupit ve Francii, tak pro většinu německého průmyslového systému bude klíčovou ne otázka ceny energie, jako to bylo doteď, ale klíčovou otázkou se stane stabilnost dodávek elektrické energie. A jestliže stabilnost bude ohrožena, tak podle posledního průzkumu německých průmyslových svazů 43% německých firm uvažuje o zásadním přesunu výroby do Číny nebo do Spojených států, tím, že 24% firem již ten přesun zahájilo. A jistě vám nemusím připomínat, pro koho dělá většina českých firem jako subkontraktoři. Takže začne něco, čemu se říká dominový efekt. A ten dominový efekt se bude valit celou Evropou, jenomže Němci se z toho vylížou. Na druhé straně, ale střední Evropa ne. A teď uvidíte stejný paradox, jako teď přednesený a schválený německý pakt. Schválený tento týden za oslavních od německého Bundestagu. Co znamená německý pakt? Doteď Německo dotovalo svůj průmysl zemědělství obrovským způsobem, ale nedovolovalo takové dotace jiným zemím. Proto ty dotace pro české zemědělce jsou podstatně nižší. Teď se ovšem Německo zrozumnilo a povoluje dotace v stejné výši, jako dotuje ono. S drobnou douškou. Ale musíte to dotovat za vlastní peníze, ne za unijní peníze. Čili Německo jednoduše prohlásilo, jo, můžete být dotační, ale z vlastních zdrojů. A jistě vám nemusím připomínat, v jakém stavu jsou veřejné finance České republiky,
Slovenské republiky a v jakém dluhovém systému se pohybují. Ale přece Němci jsou empatičtí, dovolí dotovat teď výrazně vyšším způsobem, když na to máte. A tohle to všechno vytváří zajímavý systém, nazvíme to symptomů. A ty symptomy mluví na jedné straně o tom, že evropský průmysl se deindustrializuje, protože už ne cena energií, ale pravidelnost nebo nepravidelnost dodávek energie omezuje průmyslové procesy. Na druhé straně ale víte, že Spojené státy mají dluhovou službu tohoto roku ve výši 884 miliard dolarů. Měli to vykrýt emitováním státních dluhopisů v sumě 784 miliard. Ovšem paní Jelinová je smutná, protože neprodali ty dluhopisy. No, a pak si vzpomenete na tu drobnou doušku, že posledních 30 let Spojené státy neustále hospodaří s deficitem dvojitým i zahraniční obchodní bilance i státního rozpočtu. Ten deficit je vykrýván emitováním státních cenných papírů. Množství emitovaných státních cenných papírů je různé. V některých letech je to 550 miliard, v některém je to 1,4 bilionu. Problém je, že za těch posledních 30 let Spojené státy emitovaly celkový objem 221 bilionů dolarů amerických státních dluhopisů. Čili, když prezident Vučić prohlásil, že jsme ve třetí světové válce, měl pravdu, protože jediným řešením takovýchhle dluhových krizí je obvykle válka. Čili na jednu stranu válka, na druhou stranu válečné objednávky pro vojensko-průmyslový komplex. A když vám to něco bude připomínat, jako léta 33, 38, tak prosím vás opět, podobnost je čistě náhodná. Já, pane profesore, nebudu skrývat docela jízlivé zadosti učinění při pohledu na jeden zásadní zvrat. Vzpomenete si, my jsme už něco pamatujeme na tomto světě, oba dva. A byly doby, kdy jaký taxikář a vexlák se poškleboval nad tím, že jako my závisíme v tehdejším Československu na tom, zda nám někdo, co si prostě ze západu dodá, a že jako snad se má někdo radovat, že se s ním baví nějaký významný státník, to bylo zejména teda za Gorbačova a podobných týpků, kteří to dovedli tam a kam až to dovedli, až předtím to byla důstojnost naprostá v tomto směru, ale dneska je to obráceně. Dneska jsou to ty mocnosti další země euroamerického zóny, které se strachují právě, zda dostanou z Číny či z Ruska tu či ony suroviny, za jaké ceny je dostanou. A dokonce, když se takový Macron drápe na setkání BRICS, tak mu je sděleno, že není vítán. A já vám musím říct, že já pociťuju skutečně takové docela, nebudu to skrývat, zadosti učiní, jak se ty role z tohoto hlediska obrátili. Co tomu říkáte? Úplně pravdu, jak se říká naproti vám, musím souhlasit, protože ukázalo se úplně jasně, že prezident Putin pochopil to slabé místo, ten schwachpunkt, to je té Evropy a Spojených států. Je to energetická situace. A jelikož ty levné energetické suroviny byly jedním ze základů hospodářské prosperity Evropské unie, tak jakýkoliv pohyb cen a množství energetických médií bude znamenat šílené otrasy. Zajímavé na tom je to, že tím hlupákům v Bruselu se to neobjevilo vůbec na obrazovce před nimi. No a teď vemete další zvláštní situaci. Španělsko nebo Itálie kupují 2,5 až 3x více LNG. Ovšem to LNG je z Ruska, ale jelikož sankce se na LNG nevztahují, tak horlivě kupují LNG. Nejenom ze Spojených států. No a vy si pak položíte drobnou otázku. No pane bože, tak vydáte sankce na plyn, který byl levnej, pak kupujete LNG, které je drahé, pak zjišťujete, že nemáte kapacity na transport LNG a pro jistotu ještě udělíte další sankce na plynovody a ropovody a pak prohlásíte, my to vyhrajeme. No a v konečném důsledku je to nejenom plyn a energetická média. Kdo dodával většinu hliníku? Kdo dodával umělé safíry pro výpočetní techniku? Kdo dával další a další věci, jako jsou vzácné plyny při rafinaci zemního plynu. Nebylo to náhodou Ruská federace?
A teď, když to nemáte, nebo to kupujete přes prostředníky za podstatně vyšší cenu, no tak se najednou divíte, že to nezvládáte a že jdete do kolen. A teď se mi nejlíp na tom skutečně hodnotí ta skutečnost, že vy jste se rozhodli otevřít další fronty. Víte, že teď bude probíhat obrovské cvičení v Baltském moři, které má zablokovat baltskou flotilu v Finském zálivu a tak dále. A kromě jiného potichoučku, polehoučku, aby se o tom moc nemluvilo, Američané projevují obrovský zájem o vojenské využití Arktického moře. No. A prý proto, že Rusové zo 174 milionů tun tovaru, který exportují, přibližně 80 milionů tun exportují po mořské cestě, severozápadní cesta kolem Kamčatky a tak dále. No a kdyby náhodou někdo zablokoval tuhle tu cestu, tak Ruská federace ztratí další a další miliardy a bude mít nezaměstnanost a podobně. No a nepřipomíná vám to předpokládané důsledky sankcí na Ruskou federaci? A vy vůbec nemusíte být rusofil. Vy se pouze logicky zabýváte řetězem důsledků přijatých opatření. A jestliže někdo neumí spočítat řetězení důsledků, tak pro Boha, ať se do toho nemíchá. Nebo ať si dá poradit. A jelikož tohleto se nestalo, pak se nemůžete divit, že všichni teď řvou Německo deindustrializuje. Je to nejenom BASF a další chemické giganty, které odcházejí z Německa. Ale jsou to strojírenské firmy, jsou to firmy v oblasti výpočetní techniky a podobně. Část odchází do Číny, část odchází do Spojených států. V Číně dostávají stejně jako ve Spojených státech investiční stimuly, budují pro ně města pro ubytování dělníků, vytváření pro ně všechny možné podmínky, aby ty německé firmy přešly do Číny. No a až budou produkovat své produkty v Číně, tak nepochybně nebudou konkurovat nikomu jinému, že ano. A tohle to všechno probíhá v zrychleném procesu. Protože když mluvíme o těchto věcech, včetně přírodních změn, musíme mít na paměti jednu zvláštní věc. No, původně tyhle ty plány, jak byly prezentovány před 20, 25 lety, tak představovali časové horizonty 2030, 2040, 2050. Najednou poslední rok od zasedání v Davosu v lednu, najednou všichni mluví o tom, že 15-minutová města, Green Deal a všechno ostatní musí být hotovo do roku 2025. Já se ptám, co je příčinou téhleté radikální změny časové osy a následností? Je to něco, co ostatní neznají, ale znají ti elity v Světovém ekonomickém fóru nebo OSN? Nebo je to poznání, že lidé se již přestávají nechat vodit za nos, jak u covidu? A nebo je to poznání, že skutečně geopolitické hodiny ukazují změnu váhy neamerických a neevropských zemí, které radikálně zvyšují svou pozici v globálním světovém soupeření. Ale paradoxně, oni nechtějí soupeřit. Oni chtějí spolupracovat, komunikovat, dělat společně. A víte, co je největší paradox? Tohle to jsou přesně tři zásady, na kterých profesor Laszlo vytváří obraz nové společnosti. Oni to dělají na Stanfordu a vychází z principů platných pro rostlinnou říši. Spolupráce, komunikace, empatie. Je samozřejmě, že jednotlivé země jsou rozdílné. Vemte africké země, vemte Irán, vemte Saudskou Arábii, vemte Čínu nebo Indii. Dokonce teď se zoufale pokoušeli poštvat i Čínu a Indii kvůli územním sporu. Ale tyhle ty země pochopili jednu zásadní věc. Když se nechají poštvat proti sobě, zase vyhraje anglosaský blok. Známe divided impera. Země dobře studovali klasické vzdělání. Ale když se nenechají poštvat a spojí své síly, pak ten anglosaský blok půjde do kolen a bude mít obrovské problémy. No a kromě jiného musel jsem se nesmírně bavit, protože naše velké investigativní média ukazovala, jak fantasticky budují Američané svou námořní flotilu, jak základem příští mocenské pozice Američanů budou lodě typu Zumwalt,
generace lodí příštího 21. století. A pak jsem si vzpomněl na oficiální zprávu amerického námořnictva, kdy první dvě postavené lodě se ukázaly jako totální průšvih, protože ty lodě vyplavaly z přístavu, pak musely být odtaženy zpátky a pak se zjistilo, že jsou neopravitelné. A celá tahle ta srandička vyšla na americké námořnictvo na 61 miliard dolarů. Ale můžete klidně věřit, že ty lodě třídy Zumwalt budou znamenat zásadní změnu mocenských pozicí na světových mořích. A pravděpodobně nejnovější čínská letadlová loď je pouze papírový tygr, jak se obvykle prohlašovalo za Deng Xiaopinga o Spojených státech. Ale to všechno ale znamená jednu zásadní věc. Proč to takhle obkládá? Máte elity kompetentní a máte elity nekompetentní. A pak máte elity blbé. Můžete se třikrát hádat, které typy elit máte nyní v Evropské unii. Předpokládám, že určitě utrafíte správnou odpověď. Necháme to na divácích a posluchačích. Já k tomu dodám takové srovnání. Víte, když se blížila známá epizoda s Bastilou, která zahájila novou etapu francouzských a nejen francouzských dějin, tak nikoli neznámá Marie Antoinette si nechala slyšet, že když nemají dost chleba, ať si prostě vezmou koláče. A mně přijde, že ty elity dnešní jsou zhruba tak inteligentní, jako byla ta Marie Antoinette. A oni tam nejsou náhodou, jsou tam proto, aby mlčky přikyvovali k tomu, co se po nich chce z reálných center moci, tedy od velkých oligarchů a jejich korporátních prostě struktur a tak dále. A tragédie naší části světa spočívá podle mého soudu v tom, že právě na té křižovatce, kdy i země jako Česká republika či Slovensko se musí velmi pečlivě a správně rozhodnout, kterou cestou půjdou, zda se nechají vláčet dál tou cestou úpadku anebo vyskočí z tohohle vlaku a dají se cestou, která bude odpovídat jejich národním zájmům, tak v těch takzvaných elitách nebo v těch pozicích v mocenském systému jsou lidé o mentální úrovni té Marie Antoinette. A to je dohromady smrtící koktejl. Takže nezbývá, než dělat něco pro to, abychom to změnili co možná brzy. Já se musím podívat na hodinky a zjišťuji, že už mnoho okrát jedna poznámka. Máte slovo, pane. Dovolím si opravu malinkou. Ano, povídajte. Pane Skalo, dovolím si malinkou opravu. Marie Antoinette tohle tu větu nikdy neřekla. A dokonce ukázala se jako pragmatická královna, protože když jí ponoukali ten známý náhrdelník a ostatní věci, tak ona to odmítla, protože věděla, v jakém stavu jsou státní finance Francie. Ale samozřejmě platí mediální klaka, která v tom čase před francouzskou revolucí šířila tenhle ten hoax o ní a to již zůstalo přilepeno na věky. Ale nikdy tohle to neřekla. Na to máte francouzské historiky a množství studií, které se zabývají francouzskou revolucí. Je to stejná fikce jako dobytí Bastily, kterou nikdo nebránil a které bylo 7 vězňů. To je další paradox. A pak se podíváte na světovou historii a pak zjistíte, že je plná takovýchhle paradoxů. Souhlasím. Ale bohužel, tak jako dnes, i tehdy zvítězila mediální klaka. Takže jenom tohleto. Malinká poznámka. U nás, děkuji moc, u nás přeci se zásadní změna odehrála na bázi tvrzení, že jakýsi student Martin Schmid byl umlácen na národní třídě a podívejte se, k čemu to až vedlo všecko, takže máte pravdu, že? A on to byl přitom tuctový policajt prostě, který se válel pod dekou a dýchal jenom zlehka, aby nebylo vidět, že je a pak ještě na letenku, kam si do zahraničí a tak dále a tak dále. Pane profesore, já vám poděkuji za náhoda, pane Skála, všechno. Jako vždycky výživnou část našeho povídání. Odmlčím se a vy budete vydat na pospas a to vy rád našim divákům a posluchačům, kteří vás zasypou svými všetečnými otázkami. Zatím děkuji, já se připojím závěrem zase. Děkuji velice pěkně za spolupráci zatím. Díky. Děkuju, Pepo. Pane profesore, nyní samozřejmě je ta, na řadě ta další část, jako vždycky, protože otázek z chatu je tady opravdu neúrekom, tak to vezmeme v
vezmeme to tak nějak, prosím, telegraficky. A ještě předtím, je důležitá tady, důležitá nějaká technická informace. Já jsem vám to chtěl ukázat a zapomněl jsem si to tady. Přátelé, samozřejmě je nás tady opravdu kvantum. Vy, kteří jste tady poprvé, zmáčkněte odběr, dejte like samozřejmě. Když dáte i zvoneček, vás systém bude upozorňovat na další videa. Teď v tuto chvíli tady byly otázky hned na začátku právě ve věci té nové knížky a jaký můžete přátelé získat. Takže já vám to tady řeknu. A sice knížku samozřejmě distribuujeme tady své pomocí, takže tak vás poprosím, že vy, kteří už jste si to objednali, tu knížku, tak vás poprosím trošku o trpělivost. Vy, kteří máte zaplaceno, jste poslali peníze dopředu, tak už byste tu knížku měli mít, jo? Pokud vám nepřišla z nějakého důvodu, tak prosím vás, napište na e-mail petrbudeš.tv@seznam.cz, tak, aby jsme to překontrolovali, zjistili, kde nás tlačí bota, kde je problém a v rychlosti, co nejvyšší, vám knížku dodali ke vaší spokojenosti. Já tady jenom ukážu, když si ťuknete na web petrbudeš.tv.cz, takový jednoduchý, tak tady uvidíte někde, jo, tady už to máte. Tak tady hned nahoře kniha Profesor Staněk Bude jak nebylo. Když to rozklikneme, tak k tomu máme nějaký informace a tady je objednávkový formulář, takže jméno, příjmení, adresa kompletní, e-mail, telefonní číslo, nějaký, jo, poznámka třeba, chci jednu knížku, dvě knížky a tak dál. Tady potom samozřejmě kliknete na to, že máte o knížku zájem, a ten formulář se nám pošle, my už se s váma budeme dohadovat o tom, jakým způsobem vám to pošleme. Takže to je k tomuto, abyste věděli, co a jak. A říkám, kdyby prostě někomu z vás ta knížka nebyla, nedostala a z těch, který jste zaplatili, tak prosím vás, dejte mi vědět na e-mail petrbureš.tv@seznam.cz. Já vám tady spustím dole na lištu. A potom vyřídíme detaily. Teď samozřejmě vy ostatní, tam je to o tom, že prostě postupně to jde do distribuce, to posíláme buď zásilkovnou nebo poštou, nebo tak prostě podle dohody s váma, takže vydržte, buďte trpěliví a určitě vám všechny knížky dojdou, knížek bude dost, takže nebojte se, na každého se dostane. A vy, kteří třeba budete 22. v Kroměříži, tak budete mít možnost si tu knížku koupit přímo na místě, protože tam ji budou mít na té akci v kině. To jsou energetici a další odborníci, kteří tam budou vystupovat, takže tam je to taky tak k dispozici. Toť tohleto, ty technické věci a honem rychle na ty vaše otázky. Tak, Danielo, prosím tě, ty tady píšeš ještě teda ten IBAN, že potřebuješ a tak dál. Prosím tě, zase. petrbureš.tv@seznam.cz, pošleme IBAN, všecko, všechny informace na ty platby ze Slovenska. A teď Petr tady, chtěl bych jsem se opýtat pána profesora, či věděl by povedat něco o šungit, či je těž pravda, že se používal aj v Černobyle na stěhovaně radiácie. Děkujem. Tak to je na vás? Šungit se dá použít pro
pročištění vody, ty názory jsou různé na roli šungitu, ale faktem je, že když dáte kousek šungitu do vody, tak probíhá několik procesů změn struktury vody a tak dále. No, je to něco jako zdroj pro takzvanou strukturní vodu. Z tohoto hlediska ten šungit se skutečně používá tímhletím způsobem. Jestli to používali v Černobylu, to nevím. V každém případě kousek šungitu do tíše s vodou může změnit trošičku strukturu té vody. Můžete to mít jako strukturní vodu, tedy vodu, která má optimální vlastnosti. Ale samotný šungit, jak se prodává, tak můžete to brát, ale vždycky prosím, berte to s rezervou a s tím, že na každého má jiné působení. Neopomeňte skutečnost, že každý máme jinou strukturu funkcí v těle, jinou strukturu organismu. 60-70% je stejných, ale 30% je odlišný. A právě proto ten šungit u někoho může být větší vplyv, u někoho menší vplyv nebo u někoho žádný vplyv. Já osobně šungit nepoužívám, i když mám doma několik malých pyramidek šungitu. Děkuju moc. Vipereta z Itálie zdraví a píše, zdravím pana profesora i pana Bureše, děkujeme. Existuje způsob, jak odstavit světové elity od jejich veškerého majetku a tím jim vlastně sebrat moc? Odpověď je jednoduchá. Oni tvrdí, že mají obrovský majetek. Vemte skutečnost, že například BlackRock spravuje majetek v hodnotě 21 bilionů. Bill Gates má majetek v hodnotách desítek miliard. Je to skutečný majetek nebo je to virtuální majetek? Virtuální majetek proto, že stačilo, aby se přehodnotila pozice 4 klíčových internetových firm na planetě a najednou miliardáři schudli o více jak 2 biliony dolarů. Znamená to tedy jedný základní věc, jestliže se finanční trh vrátí k reálné hodnotě toho, co je nazýváno majetek, tak najednou zjistíte, že ty miliardáři nemají miliardy, ale že mají, řekněme, téměř pouze miliony. Druhá věc, je to to klasické jednoduché zestátnění, tak jak to udělali v Číně. Čínští miliardáři se dobrovolně vzdávají svých miliard v prospěch čínské společnosti a čínského státu, který z toho financuje například problémy v oblasti důchodových reform a podobně. Když vezmete příjmovou asymetrii, která existuje dnes, kdy v podstatě 5-6% vlastní 90% bohatství, pak je skutečně možné tohleto udělat se státněním a přerozdělením. A klíčová otázka ovšem je, kdo by to zestátnění udělal, jelikož například většina z těch bohatých je právě v parlamentech. Nebo těch, kteří přisluhují. A jestliže to chcete udělat demokraticky, takzvaným ústavním způsobem, pak potřebujete rozhodnutí parlamentu, rozhodnutí vlády a rozhodnutí legislativních složek. Ale zatím se nikdy nenašel nikdo, kdo by to učinil, přičemž prvním prostým jednoduchým krokem je učinit politiky zodpovědnými za škody, které způsobili počas výkonu své funkce svým vlastním osobním majetkem bez možnosti převést ho na někoho v rodině. Už to by byl výrazný signál. Druhá věc, můžete udělat to, co udělal prezident Putin v Rusku, který řekl oligarchům. Dobrá, můžete si majetek zatím ponechat, ale majetek musí pracovat v prospěch ruské společnosti. Teď nastupuje druhá fáze, kdy oligarchové pochopili, že jejich spolupodílná funkci a obnově ruské společnosti je stále nedostatečný, tak někteří utíkali do zahraničí, jako Berezovský a další. No a někteří pochopili a ten svůj majetek nebo větší část dávají v prospěch rozvoje lidské společnosti. Tam bylo klasickou ukázkou například Abramovič, který je vlastní u Chelsea, který zároveň jako guvernér na Čukotce zabezpečil nemocnice a výstavbu domů, zabezpečil realizaci ekologických projektů a podobně. Takže tohleto je možné udělat, ale vždy to závisí na tom, jakým způsobem se to udělá. Buď se to udělá takzvaně dobrovolným vzdáním svého majetku, což tihleti lidé jako je Schwab, Harari a další nikdy neudělají, a nebo proběhne to, co proběhlo.
Tak to máme další hodinku, takže já vytočím pana profesora znovu. Sluníčka moje drahá, ano, děkuju moc, dali jste více jak 1000 lajků, samozřejmě pokračujte, čím víc lajků, tím... Ano, už jsme zase na Rince, nebo to, co proběhlo na Ceylonu, Sri Lance, kdy jednoduše po důsledném uplatnění konceptu Světového ekonomického fóra došlo ke kolapsu společnosti, a pak zuřiví lidé naháněli tyhle ty vládní elity a boháče, zapalovali jim pily, házeli je do řek. Lidově řečeno byly i horší způsoby eliminace bohatých. A pak se již nikdo nedokázal ani z bezpečnostních složek postarat o jejich záchranu. A ten srilanský prezident unikl pouze přes přestrojení a posledním letadlem. Je taky možný i tahle ten vývoj. Děkuju moc. Jdeme dál. Tady se ptá pan kolega. Tak, Urban. Otázka na hosta. Bio SAF, bio náhražka kerosinu, projekt EU v Africe. Jak to vidíte reálně? Bude to, nebude to? No, rozhodně to asi nebude dál tak jednoduché minimálně v těch cenových relacích, protože rad afrických zemí se vzbouřil, probíhají tam takzvané převraty a výsledkem těch převratů je, že odmítají poskytovat tyhle ty věci za takzvané za hubičku a chtějí v podstatě oprávněné ceny za tyhle ty projekty. Tenhle ten letecký kerozin ovšem stále je problematický a já mám obavu, že to skončí stejně jako s tím méně hořlavým kerozinem. Víte, že podle průzkumu Mezinárodní letecké organizace značná část pasažérů zahyne většinou po přistání letadla v podzemí nebo přistání. Proto vynalezli druh kerozinu, který má podstatně lepší vlastnosti a nehoří tak rychle. Stálo by to ovšem zvýšení cen letenek kolem 1,5 dolaru. Letecké firmy prohlásily, že tohle to je nepřijatelné a používají nadále stejný druh leteckého paliva. Tak možná to dopadne i s tím letním projektem stejně, ale zatím nemám finální informace o tom, jak daleko se to posunulo. V každém případě africké země budou ale žádat větší platby. No... To vůbec, jako tam je to, nám dají docela, nebo udělali docela čáru přes rozpočet. Pane profesore, myslíte, že v té Africe to skutečně dopadne tak, že se ty země konečně osvobodí, anebo tam zase přijdou vnášet leteckými bombami demokracii a tak dále, jako naši západní partneři? Myslíte jako demokratické bombardování civilních osob? No, ale nebo humanitární bombardování, to je jeden jo, specialista. Jo, humanitární bombardování. Nejlepší je odpůrce, který je mrtvý, že ano. To je to humanitární řešení. No, takhle, kdyby to bylo ještě před 20 lety, tak bych vám dal za pravdu. Dnes už ne. Dneska právě ta angažovanost Číny a Ruska. A to si uvědomují i západní lídři. Vtip je totiž v tom, že když se někdo ptá, proč již v roce 2014 ruská armáda nepostoupila, nezahájila tehdy zvláštní operaci, tak musíte znát skutečnost, že ještě ten ruská armáda nebyla připravena ani zbraňovým systémem, ani vojensko-promyslovým komplexem. Dnes to už je s tím, že mají za sebou obrovské zkušenosti z Sýrie i z dalších zemí a kromě jiného celá ta operace a celá ta snaha zablokovat africké země je bohužel smutně pochybná. Vemte jednoduchou věc. Léta tam Číňani investují do afrických zemí. Investují do výstavby infrastruktury, těžebních zařízení a podobně. Ale na rozdíl oproti evropským investorům dávají vydělat i místním lidem, i místním elitám, nedovolí rozkradnout tyhle ty prostředky pouze v prospěch úzké elity a trvají na tom, že ten profit těch projektů musí mít širší veřejnost. V tom je ten zásadní rozdíl. Proto jsou tak vítáni tihleti čínští investoři. A teď k tomu přistoupí ještě vojenské zkušenosti a tam máte jednu zajímavou věc, na kterou se možná nikdo nezamýšlí. Velmi intenzivně v Africe se objevovali Prigožinoví hudebníci, Wagnerovci.
No, předtím to byla soukromá armáda, čili jakýkoliv útok na soukromou armádu byl chápan pouze jako útok na soukromou armádu. Teď víte, že Prigožinoví bojovníci dostali podmínku, museli se stát součástí ruské armády. Podepsali tu součást ruské armády. A nyní útok na Prigožinoví jednotky, které jsou v Africe, bude znamenat právně útok na ruskou armádu. Chcete si zahájit další konflikt i v Africe? Nebo si uvědomujete, že nezvládáte ani jeden konflikt na Ukrajině? A teď k tomu ještě chcete otevřít konflikt na Tajvanu a chcete k tomu otevřít některé lokální konflikty, například v Pobaltí, jak se teď hodlá Polsko a Litva, Lotyšsko. A pak uděláte jednu krásnou věc. Zavlečete evropské země do těchto lokálních konfliktů, ale vy jako správný Američan, který je za Atlantickým oceánem, Splendid Isolation, necháte, ať se v tom vymáchají. Co myslíte, že se stane? Tohleto? Nebo někdo pochopí, tak jako prezident Macron, že ty hořké gaštany nebude moct tahat někdo jiný, ale bude se muset vyhrnout rukávy a bude se muset dohodnout s těmi africkými zeměmi. Protože všimněte si, nejdřív to bylo tak, že ECOWAS společně zaútočí na Niger. Pak se ale objevilo stanovisko Burkina Faso a dalších zemí, které upozornili země ECOWAS, že to nebude tak jednoduché. Pak došlo v Beninu k převratu a najednou z zemí ECOWAS je už menší počet zemí ECOWAS. A další věc, kterou si prosím vás musíte uvědomit, ono o tom se málo ví. Kdo financuje a zabezpečuje technicky většinu armád v Africe? Zkuste přemýšlet, kdo? Odpověď je velice zajímavá. Jihoafrická republika. A vy si vzpomeňte na 90. léta a léta po roce 2000, kdy české aerochody vyhrali tender na repasaci 169 letadel v Jižní Africe a vyhrali to díky čemu a jak proběhly ty projekty. A kdo financoval ty projekty dalších repasací v afrických zemích? No a mohl byste říct, že už jsme v konspirační sféře. Nejsme v konspirační sféře. Ale taktéž musíte znát skutečnost, že v Africe máte 3,5 milionu dětských vojáků. Vojáků, kteří mají 8-12 let a kteří vás zabijí bez mrhnutí oka. Ale to jsou všechno specifika Afriky. A kromě jiného musíte taky znát skutečnost, že v množství zemí došlo k odstranění koloniální vlády, ale pak, podobně jako v bývalé Rodezii, výsledkem byl obrovský nedostatek potravin a další problémy, které se tam objevily. Takže ona, ta africká situace, je nesmírně složitá, ale jeden červený motiv je tam zřejmý. Již nechtějí prodávat za hubičku své nerostné bohatství evropským zemím nebo Američanům. A to je hlavní linie. Existuje ovšem množství postavních linií, ale to bychom tady byli hodiny. Děkuji vám, pane profesore. Trilobite se ptá, dobrý den, pane profesore Staňku, znáte knihu Holokaust pod lupou od Germar Rudolf? Jaký máte názor na to, že holokaust, jak je prezentován, nemusí být až úplně popravdě dle této knihy? Děkuji za odpověď. No, existuje množství při konspiračních teorií, které mluví o tom, že vlastně holokaust byl pro chudé lidi. Bohatí lidé se mohli vykoupit a existovaly skutečně speciální obchodní vazby, které nařídil přímo Himmler, které znamenaly, že jste byl schopen se vykoupit z odvozu do vyhlazovacích táborů. Znamenalo by to, že vlastně holokaust dopadl s tou šílenou, nehumánní, katastrofickou silou právě na ty chudé. No, je to pravda, není to pravda, v každém případě holokaust znamenal eliminaci milionů lidských bytostí. Bytostí, které měly plné právo na život, plné právo na existenci. Byly vymazány z povrchu planety, změnily se na popel, prach a svým způsobem skutečně představují šílenou skvrnu na německé historii i na lidské historii.
Na druhé straně musíme si uvědomit, že mnoho věcí v historii bylo velice rozporně hodnoceno. Vemte například monografie, které se zabývají gulagy v Sovětském svazu, monografie, které se zabývají s divočelou Evropou po roce 45, kdy si málo kdo uvědomuje, že po roce 45 v rámci etnických čistek, přesouvání milionů lidí a tak dále, 30 milionům úmrtí. Připomínám, že druhá světová válka stála pravděpodobně 50 až 55 milionů lidí. Zdivočelý kontinent, tu monografii si můžete přečíst, vyšla v češtině, slovenčině, je obrazem něčeho děsivého. A toho něčeho, co znamenalo uvolnění jakýkoliv zábran a odstranění jakékoliv lidskosti. A řeknu vám otevřeně, že dokonce existují studie, které říkají, a teď se budou Poláci zlobit, že některé koncentrační tábory, které zřídili Poláci, byly stejně hrůzné jako koncentrační tábory pro Poláky, které zřídili Němci. Takže víte, ono je to velice rozporné, ono je to velice citlivé, ale pro mě každý zmařený život znamená obrovskou ztrátu pro lidstvo jako celek. Děkuju moc. Knížka Zdivočelý kontinent Evropa po druhé světové válce. V rychlosti jsem tady našel. Ano, je to ono. Kate Love, pokud ji čtu dobře, napsala. Přátelé, tak kniha existuje. A dokonce na netu je i v PDF-ku, takže myslím si, že můžete se k ní dostat velice rychle. Prosím vás, čtěte, protože může být předobrazem toho, co se může dít v Evropě v případě globálního konfliktu. A jdeme dál. Skutečně nechci být katastrofista, ale může se to stát. Pojďme rychle dál. Eva Baštová má, prosím, nějaký vliv na lidské zdraví používání měděného nádobí. Děkuji a přeji vše dobré panu profesorovi. Ne, měděné nádoby můžete klidně používat, spíše problémem je toxické hliníkové nádoby. Ty známé vojenské šusy z hliníku jsou právě proto zakázány, protože hliník je toxický. A nejlépe na tom je teď je skutečnost, že Evropská unie přišla na to, že ty takzvané nepřilnavé povrchy na pánvicích a podobně jsou škodlivé, protože uvolňují se speciální chemické látky, takzvané PFAS. A právě proto chtějí zakázat všechny panvice a všechny hrnce a všechno ostatní, které má nepřilnavý povrch, protože prý to škodí lidskému zdraví. Ale měděné můžete klidně používat, neznamená to nebezpečí. A problém byl vždy s olovem. Právě proto se například říká, že Římané měli značné zdravotní problémy právě proto, že většina potruby byla z olova a ne z mědi. Takže z tohoto hlediska myslím si, že můžete být klidná. Děkujeme moc. Sigma Arte píše zdravím a chtěl bych poděkovat panu profesorovi Staňkovi za knihu i s podpisem. Je čestý mít ve své knihovně. A má otázku. Děkuji velice pěkně. Otázka zní, na kolik částí se rozdělí Ukrajina, až skončí konflikt? No, existuje několik variant pohledu na budoucnost Ukrajiny. Jedna věc je, že Polsko má veliký záluzk na západní Ukrajinu v oblasti Lvova a Ivano-Frankovské oblasti, o kterých Polsko prohlašuje, že byly vždy součástí Řeči pospolitej. A pak jsou tady maďarské nároky, protože pan Orbán prohlásil, že by bylo žádoucí chránit 400 tisíc Maďarů, kteří jsou na území západní a jižní Ukrajiny. No a pak jsou tady ještě nároky Rumunska, které taky říká, že by mělo mít část ukrajinského území, hlavně ve vazbě na Dunaj a některé dunajské přístavy. No, tohleto všechno jsou představy, řekněme, sousedících zemí. Na kolik částí se nakonec Ukrajina rozdělí, nevím, ale v každém případě bych souhlasil s plukovníkem McGregorem, že Ukrajina v dnešní stávající podobě nezůstane jako existující stát a spíše bude rozdělena na několik oblastí. Tam si dovolím jednu drobnou poznámku. Poláci a Ukrajinci se dohodli na nějaké společné vojenské strategii
ale zároveň v Polsku narůstají připomínky takzvaného volyňského masakru. Poláci nikdy nezapomněli Šuštěvičovi a ukrajinské armádě, ty obrovské masakry, které byly a které stály Poláky na Volyni mezi 110 a 140 tisíc mrtvými, bestiálně zavražděnými. A můj osobní názor je, že sice se můžou banderovci těšit na to, že by je Poláci ochránili, kdyby převzali západní Ukrajinu, ale spíše bych dal zapravdu některým polským médiím, které říkají, no a pak bychom to velice rychle vzali hákem vo vztahu k banderovcům. Takže z tohoto hlediska bych spíše chápal, nejpravděpodobnější je, že pravděpodobně Polsko se pokusí zabrat západní část Ukrajiny. Ostatně asi víte, že tam se již děti učí polskému písmu a polské hymně. Takže z tohoto hlediska bych viděl skutečně reálné, že to Polsko zabere západní Ukrajinu. Ostatně Rusko nemá zájem o tuto západní Ukrajinu, protože tam rusky mluvící obyvatelstvo není a v podstatě bude i tak problém živit tu zvyšní část Ukrajiny, která zůstane po konfliktu. Děkuju moc, pane profesore. A František Drozda, díky moc, Franto, za členství, děkuju. A Martin Měkuta posílá příspěvek. Díky, Martine. Ptá se, prosím vás, začne do konce tohoto roku druhá pandemie? Tady ještě k tomu, tady ještě Ondřej Hrůza se ptá, děkujeme za úžasný rozhovor, pane profesore, ale pro nás hloupé, co jsme se nechali očkovat na COVID, jestli je již další studie o vyloučení mRNA z těla krom slepičích vajec. Tak pojďme nejdřív teda o tom, nakolik navážno máme počítat s tím, že teda přijde další pandemie, a potom, co jste teda následky po covidu či očkování? První skutečnost, opět máte symptomy. Prvý symptom. Od 15. září mají pracovníci letiště, celní ochrany a pobřežní stráže povinnost nosit rouška vzhledem na nárůst při onemocnění covidem. Nakonec se nový variant covidu, který se objevil onemocněním i první dáma Spojených států, i když má 4 booster dávky. Druhá věc, dochází k nárůstu různých onemocnění, jako je legionela a podobně, čili nemusí to být jenom covid, může to být některé druhé infekční nemoce, některé se můžou šířit a můžou vést k vyhlášení pandemie. Zatím ale stále výrazněji narůstá počet lidí, kteří odmítají další booster dávky, i když Pfizer prohlásil, že na nový variant covidu již vymysleli novou vakcínu. Prosím vás, u těch vakcín mějte na paměti několik základních skutečností. Poprvé, tím, že jsme každý různý, tak ta vakcína může mít u každého odlišné důsledky, vedlejší účinky. Po druhé, ty studie, které analyzovaly čistotu jednotlivých šarží vakcín, ukázaly, že u Pfizeru jsou kontaminovány tyhle vakcíny nežádoucími prvky v rozpětí 38 až 41% a u Moderny 31 až 37%. Znamená to, že jestliže máte ve vakcíně i nežádoucí prvky, může se stát cokoliv. Třetí skutečnost, dělali se studie, jak dlouho trvá, než přestanete produkovat spike protein. Bohužel zatím tyhle ty studie ukazují, že jestliže došlo ke změně vaší struktury DNA, bude váš organismus produkovat spike protein dlouhodobě. Je však odlišná úroveň, čili jestliže máte pouze jednu nebo dvě dávky, tak některé druhy látek, jako je například kurkuma nebo revit, umožňují snížit hladinu a produkci spike proteinu na, řekněme, blbě znějící přijatelnou úroveň. Jestliže ovšem máte více dávek, tak podle některých studií, jsou to studie japonské nebo studie německé, které vykazují, že ten spike protein budete produkovat dlouhodobě. Bohužel. Ten japonský způsob vyloučení pomocou žloutku, ten funguje ale opět pouze, když máte jednu nebo dvě dávky. Když máte více dávek, zatím nemají relevantní výsledky. Pokouší se dosáhnout stav, kdy, asi jste viděli studie, kdy například očkovaní stíží spike protein i například dotykem těla, pohlavním aktem, slinami nebo dýcháním.
takovémto případě pak to znamená, že rozdíl mezi vakcinovaným a nevakcinovaným bude velmi malý. Otázka opět zní, když máte vyvinutou imunitu a máte dostatečné imunizační systémy, pak i když se ten spike protein dostane k vám, nemusí znamenat pro vás riziko turborakoviny, Alzheimera a podobných věcí. V každém případě ale pravděpodobně to bude působit po delší dobu a pravděpodobně skutečně můžete odstranit spike protein, když jsou menší dávky. Když jsou větší dávky, asi to bude problém. No, jedna poznámka závěrem. Evropská unie nakoupila dalších 1,1 miliardy dávek. Jistě víte, že Evropská unie má 500 milionů obyvatel, tak kdybych to vzal takhle, tak paní Van Leyenová si asi myslí, že každý z nás bude potřebovat ještě dvě další booster dávky. Děkuju moc, pane profesore. Terezia Zigová pozdravujem a díky za vzácného hosta. Můžu vás poprosit o názor na současnou situaci na Slovensku s migrantami a alibismus policejního prezidenta. Děkuji. No, první věc je, že když se dělali uzavěry hranic ve vazbě na COVID, 1000 ozbrojených složek, 14 000 policajtů a 4 000 vojáků. Kontrolovali se nejenom hranice Slovenské republiky, ale kontrolovali se i hranice mezi okresy. Teď se prohlašuje ze strany policie, že nejsou lidi a není jsme schopni se tohleto zastavit. Pan policejní prezident dokonce prý prohlásil, že musíme si na to zvyknout, podobně jako v západních zemích. Faktem však zůstává, podívejte se, co vidíte na filmových záběrech o těch migrantech. Jsou to většinou mladí muži mezi 18 a 25 lety, dokonce teď je to přímo jako humorní složka. Všichni se narodili v Alepu, všichni se narodili 1. ledna 23 a všichni mají stejné jméno. No, je zřejmé, že tím, že oficiálně to zjistili, že zničili všechny doklady, identifikace bude značně problematická. A jelikož policie jim vydávala doteď ty doklady umožňující volný pohyb po Evropské unii, znamená to, že většina z nich chtěla migrovat buď do Německa, a nebo do zemí Skandinávie. Problém je v tom, že Německo se již chystá uzavřít hranice, Česká republika totéž a Rakousko totéž. Pak by to znamenalo, že by ti migranti zůstali na území Slovenské republiky a podle představ některých policejních orgánů by měly být rovnoměrně rozmístěni po teritoriu Slovenské republiky. Takže již máte migranty v Žiline, již máte migranty na západním Slovensku, a máte migranty na severním Slovensku. No, je to riziko, zatím ten počet migrantů, promiňte za ten výraz, ještě není hrozivý. Ale když ten migrační proud bude pokračovat, pak se může klidně stát, že při uzavření hranic Rakouska nebo České republiky migranti tady zůstanou. A pak to může být dost značně velký problém. Já vím, že se někteří představitelé policie nechtějí vyjadřovat na téma migranti, kriminalita, zdravotní ohrožení a podobně. Ale vemte si to, co teď prezentuje policie ve Švédsku, v Norsku, ve Francii o migrantech. A na to děkuji velice pěkně. A ti, kteří ji vítají, tak ať si je vemou domů a postaví se o ně. Ale ať jim nezatěžují ostatní lidi. Promiňte za ten výraz, ale já chápu, že někdo utíká před válkou, ale pak to nejsou mladí muži od 18 do 25 let, ale pak jsou to vyděšené ženy a malé děti, které prchají před válečnými hrůzami. Ale teď máte na netu právě krásně ukázku, otevřete kamion a odtud se valí horda mladých mužů 18 až 25 let. Takže tohleto, a nejsou to Sýžané, ale jsou to z různých jiných zemí a podobně. A moje názor je, když jsme dokázali uzavřít hranice za covidu, tak jsme schopni uzavřít hranice i teď. A kromě toho nejlepším řešením je upozornit na to, že můžou být uzavření v takzvaném předběžném zajištění a proces vybavování azylu může trvat měsíce. Tohle to může policie udělat okamžitě. Když to nechce udělat, pak si jenom kladete otázku, proč nechtějí, když mají legislativní moc. Děkuju moc, pane profesore. Pojďme úplně zase do jiného soudku. Pavel Krajtl se ptá, znáte poměr příjmu energie planety
v záření přijatém a vyzářeném? Ten poměr je optimální. Ta planeta vyzařuje tak, aby udržovala stabilní podmínky pro život. Musíte si uvědomit jednu věc. Jeden ze základních zákonů univerza je dynamická rovnováha. Dynamická rovnováha vychází z toho, že aby život mohl existovat, musí minimálně po stabilní období mít stejné přijatelné podmínky. Proto tepelná rovnováha mezi přijatou a vyzářenou energií umožňuje, aby fungoval život, aby fungovalo rostlinstvo, živočichové, aby nedocházelo ke změně poměru mezi jednotlivými skupenstvími vody a zároveň, aby se udržovala dynamická rovnováha distribuce energie od rovníku k pólům pomocí mořských proudů. To není jednoduchá rovnice množství dopadajícího slunečního záření na 1 metr čtvereční země. Tyhle ty procesy jsou nesmírně složité a kromě toho tady máte soustavu bezpečnostních protokolů. Například svrchní hladina oceánu produkuje dimetylsulfát. Dimetylsulfát vytváří oblačnost, která je ve výši 3 km, která odráží velkou část slunečního záření a optimalizuje množství tepla dopadajícího na povrch planety. My jsme díky chemizaci způsobili vznik další vrstvy mraku ve výši 11 km, které znova zpětně odráží tepelné a sluneční záření na povrch planety. Taktéž máme další procesy tzv. Dynamické rovnováhy, které umožňují, aby změna skupenství vody, vodní pára, led, tekutá voda a podobně, optimalizovaly množství přijaté a vyzářené tepelné energie. Na druhé straně ale víte sám nejlépe, že odlišným způsobem se ochlazuje a zahřívá pevná půda a oceán. Pevná půda se ohřeje velice rychle, ale taky velice rychle schladne. Voda v oceánu se pomalu ohřívá a pomalu vyzařuje záření. To je zajímavostí, je skutečnost, že intenzita slunečního svitu, který dopadá na povrch planety, právě podle studií NASA i dalších studií, velice závisí od oběžné dráhy Země kolem Slunce. Dochází ke změně eliptické na více kruhovou, alebo z více kruhové na eliptickou, se změnou osvitu v rozsahu až 30%. To souvisí taktéž dalšími gravitačními vplyvy, které jsou v sluneční soustavě a taky s nasměrováním slunečních skvrn směrem k planetě Zem. A kromě jiného musíte vědět taky další skutečnost, která se teď otvírá a zkoumá se. Je to oběh sluneční soustavy kolem centra galaxie, kdy ten oběh trvá 200 milionů let a v této každé vteřině se pohybujete s celou sluneční soustavou rychlosti 230 km za vteřinu. Tohle to všechno vede k tomu, že se sluneční soustava i planeta Země dostává do pásem vysokoenergetických částic, nejenom neutrin, a ty zase způsobují, že sice proniknou přes zemský globus, ale část své energie odevzdají Zemi. Právě proto jedna z teorií říká, že kolísání teploty souvisí s tím, jak velký rozsah těch silně energetických částic prochází zemským globem. Ale to bychom byli zase u další koncepce několika teorií, které se zabývají ohříváním planety. A jedna z teorií je právě teorie Ruské akademie věd, která bude prezentována v listopadu v Tokiu, která vychází z toho, že v ozonové vrstvě se vytváří díry, přes ty díry proniká sluneční záření na povrch, uvolňuje přirozený vodík a vodík umožňuje znova rozšíření těchto děr v ozonové vrstvě. Tím pádem ponechává část energie na povrchu a způsobuje změny teploty. Ale důsledkem je lokální změna teploty, ne globální průměrná změna a nárůst teploty. Kromě jiného máte ještě další skutečnost. Odlišné vyzařování oceánu a pevniny, kdy 2/3 povrchu tvoří oceán. Oceán se zahřívá podstatně pomaleji, ale vyzařuje podstatně déle. Jelikož souše a voda jsou další bezpečnostní protokol planety a mění se poměr souše a vody vzhledem na kolísání hladin oceánu, přičemž předpokládá se, že hladina oceánu kolíše až v rozpětí 120 až 160 metrů, znamená to i odlišnou rovinu vyzařování planety Země, protože jestliže bude veliký rozsah vodních ploch, to vyzařování bude pomalší i ohřívání bude delší. Jestliže klesne rozsah oceánu, například v době ledové, tak dochází k zásadním změnám. Kromě jiného, před těmi 6 miliony let,
celá planeta byla pokryta ledovou krustou, tlustou a velkou, a představovala v podstatě bílou kouli, jedině kolem rovníku byl úzký pás nezaledněné půdy. V tomhle tom směru planeta odrážela většinu přicházející sluneční energie. Takže asi tolik. Děkuju moc. Pane profesore, další otázka je od Majka Golfa, který se ptá, jaký máte názor na teorii ploché země. Děkuji. No tak ploché země, tam je to prosté. Jednak plochá země, tak to by znamenalo, že všichni astronauti mají vidiny a nevidí reálný svět, čili když vidíte i na filmových záběrech zakřivení planety, vidíte tu nádheru té modré koule, tak pak asi ta plochá země nebude plochá země. No a pak by to byla technická otázka, když je to plochá země, země na kraji té ploché země by mělo být nějaké zábradlí, abyste nepřepadl přes tu hranici té ploché země. No a v tomhle tomu ledu rád připomínám známý film Pachohybský zbojník, kdy jeden ze zbojníků byl tak rozezlen, že prohlásil, že zapálí nejenom zemi, ale zapálí i to zábradlí, aby všichni přepadli přes ten okraj. No, vraťme se k reálu. Svého času věda tvrdila, že země přece musí být plochá, protože kdyby byla kulatá a otočila se, všechno by vypadlo z povrchu planety. Z toho titulu například na některých teritoriích na noc zakrývají studny, aby se voda z těch studen nevylila. Ale tohle to je tip, že jo. Takže z toho hlediska odpověď je jednoduchá. Která je nejzákladnější forma v univerzu? Je to koule. Jakou podobu má většina planet? Koule. Samozřejmě asteroidy jsou nepravidelné a taky některé druhy komet jsou nepravidelné. A jelikož koule je základem fungování vesmírných těles, proč by měla být planeta Země výjimkou? Kromě jiného, dnes tvrdit o ploché Zemi vzhledem na rozsah filmů, které vidíte a které natočili kosmonauti, se mi zdá být poněkud nevhodné. Dobře, pane profesore, nicméně třeba známá hra Minecraft, tam zase je všechno hranatý, dokonce i slunce, i hlavy těch postaviček. No a to musíte vybrat nejenom hru, ale můžete vybrat taky energetickou koncepci Alatry, která tvrdí, že všechna energetická formy, všechny formy jsou kockaté. Takže i vaše hlava by měla být kockatá, jakožto zdroj energie. No! Ale to je zase jako další typ. Ano. Kostek není nikdy dost a Z a M, díky moc za samolepku, za příspěvek, posílá nám tady bravo a myslím, že to je lištička, co vám tleská, pane profesore. Děkujeme Děkuji moc. Pěkně. Těch samozřejmě, já vám to pak, když budete chtít, zase pošlu. Těch pozdravů a všech těch přání všeho dobrého a tak dále, to tak opravdu neskutečný množství, to bychom tady byli do 6 do rána, než bych to všechno přečet. Ale mám tady k tomu CO2 a k těmhle těm věcem nesouhlasný, tady je trošičku, nebo řekněme polemický komentář Pavla, který píše, nesouhlasím, že jde o peníze, myšleno ten Green Deal, nesouhlasím, že člověk nemá vliv na CO2. Těch poměrech se vám ztrácí čas, statisíce let versus desítky let, myšleno tou činností člověka. Pane profesore, víme z některých studií, já bych doporučil třeba video s panem docentem Kalendou, který to ukazoval přímo na měřících přístrojích, na grafech a tak dál. Tady na našem streamu třeba, jak to bylo s tou nečinností člověka, když byly lockdowny a okolik se teda snížila ta, nebo nesnížilo množství CO2. V Číně třeba to bylo krásný, to byly ty sondy NASA, ale co teda? Když ne CO2, nebo respektive CO2 je údajně v atmosféře plus minus 10%. Prosím vás, ale CO2 není skleníkový plyn, klíčovým skleníkovým plynem, který z 80% rozhoduje o teplotě na planetě, vodní pára. Pro boha, přestaňme už s tím dřístáním kolem CO2. CO2 je plyn, který je klíčový pro rostlinnou říši. A CO2 tady bylo vždy. Je součástí atmosféry. A měl byste si zamýšlet nad něčím jiným, když mluvíte o člověku. Máte obrovské množství požáru.
v Kanadě, v Řecku, na Maui a jinde. Klíčová otázka nezní, jestli je požár produktem žháře nebo přírodních změn. Klíčová otázka zní, jestli dojde k obnově vegetačního pokrývu. A když už chcete mluvit o člověku, pak dochází k obnově už ne 90%, jak to bylo kdysi před 200 lety, ale k obnově pouze 30-40%. A vy si musíte položit otázku, proč pouze 30-40%. Právě proto, že chemizace prostředí způsobuje poruchy mikrobiomu a nedochází k původní vegetační obnově. To je klíčový problém. A ne, prosím vás, už konečně s tím CO2. A tohle to je klíčové, protože jestliže místo stromů tam budete mít pouze trávu nebo nálety a malé keře, nebráníte vzdušní a vodní erozi, dochází k odplavování z praše a výsledkem je, že zůstává jalová půda. A malá otázka kontrolní pro vás. Kolik tun z praše ztrácí Evropská unie ročně? Odpověď. 1,25 miliardy tun. A zeptám se vás, kolik ztrácí z praše Česká republika díky těmhletěm věcem? Odpověď. 60 milionů tun ročně. Tak si položte otázku, jestli problém je CO2 a ostatně CO2, když už chcete mluvit o produkci CO2, tak v podstatě podle dalších desítek studií vplyv člověka produkovaním CO2 na změny atmosféry na planetě je 2-3%. Kanadská, japonská, německá studie. Tak prosím vás, už přestaňme s tím neustálým vykřikováním o CO2. Děkuju moc, že jste to takhle objasnil. Já k tomu dodám ještě taky třeba Univerzita v Suchdole, zemědělská, která dělala pokus a který je zmapovaný a veřejný a tak dál, na CO2 v atmosféře, když do atmosféry ve skleníku vypouštěli více CO2 o něco, nějakým rozdílem. No tak se stalo přesně to, že ty rostliny o to víc vyrostly, protože to se ten uhlík, to je stavební kámen a základ fotosyntézy prostě, no. Takže ano, hrozilo by nám třeba zase ty přesličky nás přerostou, nebo tak. No, tak jdeme dál. Jan Luňák, Míša Valínová, Míšo, moc děkuju za příspěvek. Jan Luňák tady posílá příspěvek, děkuju. Slyšel jsem mluvit Williama Hornáčka o rozdělení Československa. Vyznělo to tak, že tlačil na Mečiara, který nesouhlasil, dokud neuspěl. Jak se na to díváte vy? Vůbec, pane profesore, jak to vlastně bylo s tím rozdělením Československa? Jako byl to nápad těch dvou, teda řekněme Mečiara s Klausem, si tak jenom sedli u piva a řekli, hele, tak to štípnem. Nebo tam byly nějaký tlaky ze zahraničí a vy o tom víte daleko víc než já třeba. První věc, musíte si uvědomit, že rozdělení Československa měl být modelový případ rozpadu státu ve východním bloku, který proběhl mírovou cestou. První základní věc. Ten tlak paní Albrightové a dalších z americké administrativy byl obrovský. Pak je to druhá věc. Došlo nepřekonatelným rozporům mezi názory kolem prezidenta Havla a slovenskou reprezentací. Nebylo možné udržet, řekněme, paritní zastoupení v rámci federace. Proto federativní systém se stal nepřijatelný. Pak třetí věc, docházelo k vyhrocení vztahu i včetně některých, řekněme, hrozeb vojenského charakteru z české strany. Já vím, že se to nebude líbit, ale bohužel je to pravda. No a pak tady byla čtvrtá věc, jestliže se dohodnete, a pak to znamená, že budete bráni v mezinárodním společenství jako důkaz pozitivního řešení vzájemných problémů. V tomto ohledu to setkání ve Vile Tuganáku bylo již jenom završením celého procesu, který vyústil do tohoto rozdělení a konec konců i sám pan Havel měl velký tlak na to, aby se to rozdělilo. A konec konců všichni doufali, že Slovensko se sesype a že přijde s prosíkem, abychom to anulovali. Musíte si uvědomit, že když vznikla Slovenská republika, tak Národní bance Slovenska byla celková hotovost 18 milionů dolarů. To bylo všechno. Všechny instituce se musely budovat v podstatě od základu. Problém na české straně byl v tom, že Slovensko se nesesypalo
že Slovensko se dokázalo vzpamatovat a dokázalo vybudovat v průběhu 3-4 let funkční stát. No samozřejmě, že byly tady různé problémy, byly tady problémy i s privatizací, i s ekonomickými vazbami, i s tím, kdo může vstoupit, nemůže vstoupit do Evropské unie, do NATO a podobně, ale všechny problémy se postupně podařilo vyřešit. No a jak to nakonec dopadlo, vidíte sami dnes, kdy konec konců například i díky současné situaci na Slovensku jsou ceny energií pro slovenské domácnosti a podnikatele jedny z nejnižších v Evropě. Ceny energií v České republice si nedovolím komentovat. Musíte ale vědět jednu věc. Byla tady varianta slovenského českého rozdělení a byla tady varianta rozpadu Jugoslávie. Pán Bůh zaplať, že jsme se dohodli a rozdělili mírově. Představte si tu hrůzu, kdyby to skončilo tak, jako v Jugoslávii. A tohle to všechno znamená, že jsme se stali skutečně vzorem rozumného, dohodnutého rozdělení. Já vím, že se teď vedou právní spory, jestli je to pravoplatné, nebo mělo být referendum a lidé měli rozhodnout o referendu a všechno ostatní. V skutečnosti zůstává, že se Československá republika rozdělila na Čechy a Slovensko, vznikly dva svéprávné státy, každý se vydal jistým způsobem svou cestou, našel vlastní identitu a jestli se v budoucnosti opět někdy spojí, už to bude výlučně jako spojení dvou svéprávných subjektů, které našli k sobě novou cestu. Osobně si myslím, že to rozdělení pročistilo množství vztahů, pročistilo množství mnohých vnitřních vzájemných animozit, které tady zůstávaly. Například my jsme vás industrializovali a my jsme vám postavili metro a nebo další věci. Tohle to pročistilo celkovou atmosféru a dnes se samozřejmě dějí další věci. Viděl jsem i tu relaci v České televizi, tak promiňte za výraz, ale takové vměšování do politické situace na Slovensku jsem už dávno nezažil, jak jedna nemerovaná redaktorka udělala ten pořad. Takže z tohoto hlediska, prosím vás, dodržujeme skutečnost, že jsme dva svéprávné státy a každý stát a každá společnost si zvolí vlastní cestu vývoje. Jestliže se nelíbí někomu jinému, tak ať si trhne nohou. To je vše. Děkuju moc. Tady Jan Luňák, díky moc Honzo za příspěvek. Skládal jsem tu video Naše planeta je na pokraji sebezničení, kde mluvil Egon, já nevím, doufám, že to přečtu dobře, on se čte Cholakain, tak řekne Cholakain, nebo nevím, řekl, že planetě zbývá cirka 10 let. Myslíte, že je to až tak vážné? Není to tak vážné, to součást klimatické katastrofy. Máte různé skupiny vědců, kteří jsou bohužel úplatní. Musím, i když jsem dělal 50-60 let ve vědě, musím konstatovat, že část vědců je prodejná a za granty peníze vystupit v médií jsou ochotní udělat ze sebe idioty. A v tomhletom ohledu neplatí žádná katastrofa, že máte 10 let. Vůbec ne. Ale ta planeta bude vždy fungovat a uvědomte si jedno, platí známé rčení. Planeta bez nás přežije, člověk bez planety nepřežije, ale ta planeta má dostatek adaptačních mechanismů, aby přežila, aby přežil život na ní a vždy budeme ne vládci přírody, budeme součástí přírody planety Země. A jestliže nebudeme rozumní, pak nás planeta eliminuje a dokáže, že jiný druh inteligence bude mít prostor pro svůj vlastní život. A prosím vás, nebuďte hrdí na to, že jste na vrcholu evolučního řetězce. Zkuste se někdy posadit na futbalový nebo hokejový stadion a sledujte okolo sedící, jestli budete mít pořád pocit, že jste na vrcholu evolučního řebříčku. Nic ve zlém. A podívejte se na dementní programy v televizi nebo dementní programy v reklamě. Prosím vás, máte reklamu na auta, kupujte auta. Tak prosím vás, když chcete kupovat auta, tak proč zároveň se přihlásí například Praha do projektu Tisíce měst,
které do roku 2030 nemají mít žádné osobní auta, nemají jíst žádné maso, žádné mléčné výrobky a můžete cestovat pouze s povolením magistrátu. Tak mi vysvětlete tu logiku. No tak Piráti, tam nemůžeme hledat logiku a u současného magistrátu Prahy opravdu žádná není. Martin Měkuta, díky Martine za příspěvek. Objevila se videa, kde ruský generál, údajně Putinův oblíbenec, informoval, že speciální vojenská operace skončí minimálně na hranici České republiky s Německem. Jak tohleto takovýhle prohlášit, je-li to pravda nebo ne, ale máme to brát jako vážně, nebo to jsou prostě jenom jako přestřelky, řekněme, ty mediální nebo jaký? Berte to spíše jako přestřelku mediální, protože byl to Ben Jevkurov, je to skutečně generál, kterého pověřuje Putin při řešení velice problémových situací, je to jeden z velitelů speciálních služeb vojenských, nejenom GRU. A z tohoto hlediska i ten komentář, který odzněl v médiích, tak skutečně byl myšlen obrazně. Prosím vás, proč by zabírali další území, když mají vlastně území dost? Ty, co největší stát na planete, nepotřebují další území. A ostatně, kdyby to mělo být na hranicích České republiky, pak by to znamenalo, že Slovensko bylo opět anektováno, podobně jako v 68. po vpádu spřátelných jednotek. Ne, tohle to není třeba brát vážně. Druhou ovšem věcí, kterou tenhle ten generál prohlásil a potvrdil to i viceprezident, bývalý prezident Medvedev, je skutečnost, jestliže F-16 není možné provozovat na ukrajinských letištích a musí být provozovány v letištích na území Polska, Čech, Slovenska nebo Pobaltí, pak tyhle letiště budou oprávněným cílem odvetných úderů z ruské strany. A protože se jmenovalo taky letiště Mošnov a podobně, tak tam je skutečná odpověď na tu hrozbu a na to riziko. Jestliže budou ty F-16 startovat z území České republiky, přistanou na nějakém ukrajinském letišti a pak zaútočí na ruské vojenské jednotky, pak asi dostanete patřičnou odpověď ne na Ukrajině, ale na Mošnově. Tohle to je skutečnost, na kterou upozorňovalo více ruských válečných představitelů, včetně některých představitelů ruské státní dumy. Konec konců nejvíce a nejdrastičtěji to prezentoval bývalý prezident Medvedev ve svých jednotlivých lajcích, kdy komentoval celkovou situaci vývoje střední Evropy a i účasti na válce proti Ruské federaci. Děkuju moc. Tak další otázka je, nebo respektive tady je upozornění a to já rád přečtu, protože už jsem to slyšel z několika zdrojů. Přátelé, Šarita 1 píše, je potřeba zkontrolovat údaj na katastrálním úřadě, to je pro Čecha, pro lidi žijící v Česku, v Čechách, na Moravě a na Slezsku. A bylo hodně příspěvků, které říkají, že by nám to vláda mohla vzít jako nedostatečně zjistitelné, kdo je vlastní. Takže ano, prosím vás, je do konce roku je nějaký termín, dokdy si máme tyhle ty věci všechny zkontrolovat, vyplývá to prej z občanského zákoníku a potom, když tam prostě bude nějaká chyba, nebo která úředníkovi jako zapříčiní to, že nemůže s jistotou zjistit, čí ten majetek je, tak v krajním případě může propadnout státu. Myslím si, že to je potom zbytečný, jako dodatečně někde něco dohledávat, takže můžete i online se podívat, prostě jestli ten váš majetek, ten váš dům, byt, pozemek, nevím, co kdo máte, je správně zapsaný, nemáte tam zkomolený jméno, máte tam správně datum narození a tak dál, prostě tyhle ty, jo, je to pár minut a máte klid. Tak díky za tohle upozornění a jdeme na další otázku, kterou tady píše Jana Mrázová a posílá příspěvek, díky Jani. Četla jsem, že Bill Gates financuje plán na vykácení 70 milionů akrů lesů v Severní Americe. Bylo to prezentováno jako bohulibá činnost, ale nevíte, co tím ve skutečnosti ten pán sleduje? No, to je projekt KODAM,
To je firma, která je pověřená, aby zprostředkovávala investory a ti, kteří budou dělat tohleto vykácení lesů, vycházejí z toho, že tuhletu dřevní hmotu uchovají ve speciálních hliněných podzemních zásobnících, tím zmenší rozsah unikajícího uhlíku, protože nebude docházet ke tlení a podobně, a předpokládají skutečně 70 milionů akrů lesa, ale nejenom ve Spojených státech, ale taky v Kanadě a v některých dalších teritoriích, přičemž tohleto se chápe jako zásadní příspěvek k znížení oběhu uhlíku v uhlíkových procesech. Je to takzvaný uhlíkový cyklus. No, řeknu otevřeně, je to další šílenost, něco podobného jako rozprašování některých chemických substancí ve stratosféře, prý proto, aby se zvýšila odrazivost voči slunečnímu záření, a nebo některé další projekty geoinženýrství. Problém je v tom, že tohle to bude stát desítky miliard dolarů a soustředují investory, kteří chtějí zainvestovat do tohoto. A právě proto ta firma Kodam, ta má zabezpečovat celou finanční a technickou realizaci tohoto projektu. Bohužel ta firma již získává desítky milionů dolarů od investorů, kteří očekávají vysoké zhodnocení až na úrovni 20% svých investic. A jestliže vezmete v dnešní době zhodnocení na této úrovni, je to velice lákavý investiční proces. Kromě jiného, na tomto procesu se zúčastňuje i taky několik investorů a několik fondů, například BlackRock. Tohle to všechno a je skutečně projekt, o kterém se psalo a který chci udělat. Něco podobného je rozhodnutí Evropské unie, které povoluje zvýšit těžbu dřevní hmoty do roku 2030 na teritoriu Evropské unie o 70%. Když někdo tvrdí, že můžete vykácet o 70% více lesa jako doteď, tak prosím vás, jak může být důvěryhodný, že mu jde o planetu a o zelený úděl, záchranu klimy a podobně. Pane profesore, a teď mi vysvětlete jako lajkovi teda úplně, jo, já neříkám, jo, ale jak jako to vsázejí na to, že prostě bude dražší cena dřeva, nebo jak tam může být hodnocení, jako když oni vykácejí ty lesy, tak potom... Snížíte množství uhlíku unikající do atmosféry, ten uhlík zůstane vázan v kmenech stromů a nemusíte pak kupovat uhlíkové povolenky a ta úspora v nákupu uhlíkových povolenek přinese vaše zhodnocení vážně. Protože všichni ostatní budou muset kupovat uhlíkové povolenky. Víte, že existuje jeden projekt, který říká, že budeme měřit uhlíkovou stopu každého člověka. Do té uhlíkové stopy se zahrnou všechny věci, které se týkají vašeho života po dobu jednoho roku. Dokonce Světové ekonomické fórum stanovilo, že by to měla být objem 13,2 tuny CO2 ročně. Znamená to, že do toho jdou potraviny, náklady na topení, vaše ošacení, vaše cesty, všechno ostatní. Kdybyste překročil sumu 13,2 tuny CO2, pak musíte zaplatit buď obrovskou pokutu, nebo si musíte koupit nesmírně drahé takzvané uhlíkové povolenky. A ty uhlíkové povolenky by vás totálně zruinovaly. Čili pozor, to nebude obchod s emisními povolenkami, jaké jsou teď. Jsou to takzvané uhlíkové povolenky, které budete muset kupovat při jakémkoliv překročení tohoto. Musíte taktéž počítat s tím, že zavedení digitální měny umožňuje digitálně přiřadit každému z vás míru spotřeby předmětů, které byly zpracovány a produkovaly CO2. To znamená, všechny vaše nákupy, všechny vaše spotřební činnosti, celý váš život je možno propojit s produkcí CO2, a když překročíte povolený limit, pak jste neodpovědné a musíte si koupit povolenky nebo zaplatit šílenou pokutu. Tohle to všechno je provázáno, čili když máte 15-minutové město, máte smart city, které sleduje všechny dimenze vašeho života, máte limitován pohyb, cestování, máte limitováno oblečení. Vždyť vemte, že ten projekt C40, těch 1000 měst, se zavázalo, že nejenom, že nebudete jíst maso a mléko, ale že si můžete ročně koupit pouze 3 kusy nějakého oblečení.
čili lidově řečeno, když si koupíte sypáry ponožek, tak jste vyčerpali limit oblečení, který máte povolen. A taktéž to, že jednou za 3 roky můžete letět někde s letadlem ne do větší vzdálenosti než 1500 km. Kdy tohle to jsou šílenosti. Já vás můžu takhle sešměrovat, že nebudete schopen vůbec utéct z tohoto systému. Proto tomu říkají někteří odborníci jako digitální vězení. A protože tohleto všechno je vázano na vaši digitální identitu. A teď tu digitální identitu již nemáte například biometrickým skenováním. Ale se vás zeptám, na jaké skenování stály dlouhé fronty v New Yorku, když to zavedli? Teď, tohoto roku. Kilometrové fronty. Byl to snímek vaší oční sítnice, které je nezaměnitelné, nesfalšovatelné. Vy jste dostali digitální identitu, skvělý. Teď je to skvělý, ale až vám začíná spočítat všechny vaše spotřeby a jejich promítnutí do obrovy CO2, pak se prosím vás všechna ta sranda s tím, že můžete platit rukou, nebo že už máte všechno vybaveno bezhotovostně v digitální měně, asi nebudou tak líbit jako doteď. Děkuju, pane profesore. Jitka Fajtová tady říká, klimatické změny probíhají v pravidelných cyklických intervalech i bez přispění lidstva o celá tisíciletí i miliony let. S tím nemusíme polemizovat, je to pravda, díky moc a jdeme dál. Marek píše a posílá příspěvek, díky Marku. Jak by se měla léčit endometrióza? Děkuji moc a zdravím všechny. Tak. Neodvážím se vám doporučit léčbu, protože nejsem odborník na tuhletu oblast. Vím, že na to existují určité léky a jejich kombinace, ale neodvážil bych se vám poradit. Promiňte, ale ne. Že prosím vás, asi to bude prostě specializovaná klinika nebo specializovaný lékaři. Jo, to je specializovaný lékaři, ano. Ano. Tak, Brting Bad Brain... Čtvrtá říše, čekají občanské války všude, k tomu se valí ten proces, je podporovaný ze všech stran, chtěny vlády, třeba 5 demolice, mám za to, že volby na Slovensku budou odloženy vyhlášením výjimečného stavu. Pane profesore, tyto názory se jako šíří internetem, vidíte na vážno, že by ty volby na konci měsíce, což je za 20 dní, jako mohl někdo tady odpískat jen tak, jako vyhlášením výjimečného stavu. A propo potom, jaká je, jak si myslíte, nebo jaká je nálada na Slovensku teďka, co se týče vlastně vůbec voleb, jestli teda je šance, že z těch, že ta země prostě se vrátí k nějakému normálu a že třeba tam bude vedení, který se bude starat o Slováky a prostě místo toho Bruselu a Washingtonu a dalších. Chtěl bych vás poprosit, abyste si uvědomili, že nejde o volby na Slovensku. Má to širší kontext. A předpokládá se, že výsledek voleb na Slovensku může být dominem, které se promítne do voleb v Polsku, v Bulharsku, v Rakousku. Maďarsko je stejně již proti unijní a mohl by vzniknout nový svaz, dokonce mluví se o tom, že by vznikla nová 4koalice, která by zahrnovala Polsko, Slovensko, Rakousko a Bulharsko. Znamená to jednu zásadní věc. Jestliže vyhrají pronárodní síly, pak to bude znamenat výrazné problémy ve vazbě i na Ukrajinu, ale především ve vazbě na rozhodování bruselského parlamentu. Neopomeňme, že příští rok mají být nové volby do bruselského parlamentu a vzhledem na posun Čežiska, včetně odstranění práva veta, bude to znamenat, že bruselský parlament bude mít další obrovské právomoci. A tohle to bude znamenat, že možná výsledek voleb na Slovensku bude prvním kamenem domina, které bude pokračovat dál a dál. Právě proto zuří ten předvolební boj tak šíleným způsobem na Slovensku, proto se dělají různé průzkumy, které mají dokázat, že progresivní Slovensko má stejný percentuální podíl, jako má směr a podobně. Ale jedna z věcí je velice zajímavá. Jak je možné, že migrační krize propukla právě teď? Jo, může to být náhoda. Nemusí to být náhoda.
může ten příliv migrantů výrazně vzrůst. Může dojít nějakým střetům mezi obyvatelstvem a migranty. Na základě toho je možné prohlásit výjimečný stav. V tom případě se volby odsunou. Nebo může být druhý scénář, zmanipulují se volby a výsledkem bude totální rozvrat společnosti a další předčasné volby příští rok. Ovšem, už za podmínky totální polarizace společnosti, všech věcí, které se týkají přímo střetů ve vnitřku společnosti a podobně. Prosím, uvědomte si, že polarizace společnosti je hlavním cílem všech elit. Protože když se polarizují i například opoziční nebo pronárodní síly, a jistě víte, co tím míním v podmínkách České republiky, pak to znamená, že ta opozice proti dnešním vládním klubům je roztříštěná. Nedokáže se sjednotit na jednom základu. Ale základní parametr je ten, že všechny národní síly by se měly sjednotit. Protože teď jde o to, abychom zachovali národní identitu, národní kulturu, národní stát, národní ekonomiku a svébytnost národa. Jestliže promarníme tuhletu šanci a rozplyneme se v nějakém statisticky průměrném Evropanovi, který nemá žádné historické povědomí, nemá žádnou národní kulturu, který se stal hříčkou v rukou Evropského parlamentu, tak jak byly představy Kalergiho a dalších, pak to bude znamenat konec svébytnosti české i slovenské. Z tohoto hlediska se prosím vás dívejte na tyhle volby jako klíčový historický milník. Skutečně určí vývoj pravděpodobně na hodně dlouhou dobu. Ale už nejenom na Slovensku, ale pravděpodobně ve vazbě na okolité země. Nebo jste si jist, že PiS vyhrá v Polsku příští volby? A nebo že v Rakousku nevyhraje právě konzervativní strana, která má úplně jiný pohled na migrační krizi, právomoci a kompetence Bruselu a podobně? A proč se Brusel tak bojí? Proč se vaše komisařka, eurokomisařka Jourová tolik plete do voleb na Slovensku? Odkud bere tu drzost, aby se vyjadřovala k volbám a volebním výsledkům? Ať je ráda, že je ráda, ale ať se nestará o volební výsledky na Slovensku. A z tohoto hlediska si musíme uvědomit, že skutečně ty volby na Slovensku nejsou pouze o tom, že přijde nová garnitura, která se chopí moci. A jedno varování. Ať ty volby dopadnou jakkoliv na Slovensku nebo příští volby v Čechách, musíte si uvědomit jedno. Bude třeba dát do pořádku hospodářství, veřejný sektor, dluhy státu. A to nebude žádná procházka růžovým hájem. Bude třeba přijímat velice nepopulární úsporná opatření. A nebo bude mít nová legislativa a nová vládní skupina dostatečně velké koule a začne používat komunitární zákony, které schválila Evropská unie a které umožňují získat miliardy euro na řešení těch problémů. Míním například zákon o boji proti transfer pricing nebo zákon o boji proti takzvaným operacím na hraně zákona. A to je zase zásadní klíčová otázka. Vědí i voliči, i občané, že jsou legislativní možnosti schválené jako komunitární normy Evropským parlamentem, které umožní vyřešit i v České republice problémy deficitnosti veřejného sektoru a nepřijímat to, co je přijímáno v Čechách teď a co hodlají přijímat například progresivci na Slovensku. To je klíčové pozadí voleb na Slovensku. Díky moc. Je fakt, že já jsem taky plný naděje, že právě volby na Slovensku by mohly odstartovat to domino změn v rámci Evropské unie. A tak uvidíme, máme na to 20 dní, přátelé, prosím vás, vy, kteří jste, přátelé Slováci, bratři, nevykašlete se na to, jděte k těm volbám, a protože opravdu tohle je zlomový moment, to je potřeba si říct na rovinu. Tentokrát už to není sranda. Jde o příliš mnoho a je potřeba opravdu začít sypat do toho globalizovaného stroječku nějaký písek a každý zrníčko se počítá prostě tak. Přesně tak. Omlouvám se, že se vměšuji do voleb na Slovensku.
ale myslím to fakt to. My jsme tady totiž teďka... Můžete, pane Burek. Děkuju. Tak, jdeme dál. Jiří Hetzler, dobrý večer a přeji. A s dovolením bych měl dotaz, který se týká možného krachu našich bank. První údajně má být ČSOB, co je na tom pravdy? Děkuji za odpověď. Jak si vlastně vůbec stojí bankovní systém v současnosti při těch, řekněme, i v rámci toho, že teda BRICS tady si začínají obchodovat mezi sebou, takže odstavují trošičku ten dolar postupně, údajně tvrdí, že to nebude žádný šok skokovej. A teď nám to tady vypadlo. Vážení přátelé, chci vám říct úžasné věci, než vytočím pana profesora, teda myslím telefon pana profesora, protože je nás tady neuvěřitelné množství. Teďka vidím 2852 lidí v tuhle chvíli, 1472 lajků. Poprosím vás, zkuste ještě dát nějaký ten like navíc, ať jsme aspoň na těch 1500. A teď se snažíme vytočit pana profesora ještě jednou. Tak. Tak, snad už to bude. Halo, halo, jo. Halo, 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 no, ano, už jsme zase, ano, už se slyšíme. Tak. S tímhle bankovým sektorem je to tak, jako s celkovým vývojem války na Ukrajině. Oficiálně je bankový sektor v pohodě, protože objem nesplácených úvěrů je relativně nízký, pohybuje se kolem 5%. Je to přijatelné, bankovní rezervy jsou dostatečné, takže banky v Česách a na Slovensku neměly být ohroženy. Dokonce slovenské banky mají největší zisk za poslední léta. Z toho hlediska i ČSOB, i slovenské banky by měly být v pohodě. Konec konců ČSOB je největší banka, takže tam by to mělo být to známé too big to fail. No, druhá stránka je, že vlastně problém s zadlužením obyvatelstva vede ke dvou směrům. Jednak problémům s přísným splácením úroků, protože jistě víte, že i Česká i Slovenská národní banka i ECBčka zvyšují úrokové sazby. Jestliže zvýší úrokové sazby nejenom u spotřebních úvěrů, ale i u hypotekárních úvěrů, pak může dojít k výraznému nárůstu nesplácení. Ono to totiž souvisí s tím, že velká část populace schudla a je vysoké riziko, že přejde na takzvaný záchovní model. Záchovní model znamená, že zaplatím pouze základní podmínky, bydlení, potraviny, nějaká ta doprava a všechno ostatní omezí. Jestliže jsme omluvili o tom, že současná velká recese je recesí z nadvýroby, tak to znamená, že ta nadvýroba vznikla jako zásadní problém mezi množstvím produkce a množstvím finančních prostředků, které má obyvatelstvo. Jestliže zadlužení obyvatelstva je extrémně vysoké, a to se týká i České i Slovenské republiky, pak to znamená, že banka nebude ochotná poskytnout další úvěry, například na spotřební úvěry a podobně. A taktéž musíte vědět, že sice formálně i v České i Slovenské republice vztah mezi objemem finančních úspor a finančních dluhů je relativně vyrovná, ale problémem je příjmová polarizace vkladatelů úspor, protože tam relativně úzká skupina lidí vlastní většinu úspor. Ostatní mají nízké hladiny úspor. Jestliže mají nízké hladiny úspor, banka nemá dostatek vlastní hotovosti. Jestliže nemá dostatek vlastní hotovosti, musí jít na mezibankovní trh. Jestliže jde na mezibankovní trh a je hodnocena jako kritická nebo nekritická, může získat peníze, ale klíčem je riziková přirážka. A je riziková přirážka se vyvíjí nejenom od stavu banky a její situace, ale od celkového stavu na finančních trzích. A jestliže stav na finančních trzích je veden ke krizi v důsledku dedolarizace a v důsledku měnových procesů, tak se to všechno promítne do bank. Já vím, že někteří lidé, jako například profesor Kiyosaki, říkají, že jsme na prahu obrovské finanční krize. Další říkají jako dole Nouriny, že bude to největší finanční krize větší jako v 29. Další říkají, že ta krize nebude krizi hypotekární, ale bude krizi úvěrovou. A vy musíte vědět jednu základní věc, která se týká všech bank.
V letech 2008 až 2018 se úvěrová zátěž na planetě zvýšila o 59 bilionů. Za období 2019 až 2022 se úvěrová zátěž zvýšila, úvěrová dluhová zátěž zvýšila o dalších 21 bilionů. Dnesní rozsah dluhu na planetě převyšuje 320 bilionů. Z nich minimálně 100 bilionů představuje problém dluhu ve Spojených státech. Ne těch 31 bilionů, to je dluh federální vlády. A tohle to všechno vede k tomu, co napsalo i Mezinárodní měnový fond. Největším rizikem pro příští vývoj ekonomiky, ale osobitně finančního sektoru, je extrémní kombinace dluhů. A vy musíte vědět jednu zásadní věc. Většina bank v portfoliu má hlavně americké státní dluhopisy. Jestliže dojde k devalvaci dolaru, například tím, že energetická média budou zúčtována v národních měnách, hodnota dolaru poklesne možná o 30%. Jestliže poklesne hodnota dolaru, poklesne i hodnota státních dluhopisů, které vlastní banky. No v takovém případě se ztrácí krytí bankovního kapitálu. Můžete se zeptat, kolik státních dluhopisů denominovaných v dolarech vlastní ČSOB. A kromě jiného bude platit jedna základní věc. Uvedu to na jiném příkladě. Může to být například skutečnost, že zahraniční vlastník, protože ty české banky, podobně jako slovenské vlastní zahraniční vlastníci, tak zahraniční vlastníci budou zachraňovat matku, ne dcery. Čili například, když se Die Erste dostane do problému, bude zachraňovat matku Die Erste, ale nebude zachraňovat ani českou spořitelnu, ani slovenskou spořitelnu. A právě tenhle ten problém se může vyvinout velice rychle. Právě proto, prosím vás, třeba sledovat, jak se vyvíjí dluhová zátěž české anebo slovenské společnosti. A jestliže ty dluhy extrémně rostou, tak to znamená hrozbu i pro banky a dokonce i pro tak velké banky jako ČSOB. Otázka zní, a abych to zacitoval profesora Nouriniho, otázka nezní, jestli dojde ke krizi bankového sektoru. Otázka zní, kdy. A někteří pesimisté říkají ještě teď na podzim, druhý říkají, že to přijde na jar, že příštího roku. Celkem vzhledem na obrovský nárůst zadluženosti. A právě zadluženost obyvatelstva, podniků, státu a veřejného sektora překročila všechny myslitelné hranice. A prosím vás, nekonejšejte se naději, že například Japonsko, které má nyní zadlužení 250% GDP a opět dostává peníze na půjčky, takže stejná situace se stane s Českou republikou. Naopak mám velmi výrazné obavy, co by se stalo v případě dluhové krize v České republice s českými bankami. Kůler k tomu dodává právě, státní dluh překročil 3 biliony, a já si myslím, že už je to stejně všechno fuk. Hlavně našim politikům je to úplně šumák, evidentně, protože utráce jak na běžícím pásu. Pane profesore, myslíte si, že už prostě jako ty naší nejlepší vládě všech dob, jak to tady někdo teďka ironicky komentoval, vůbec jako je jim úplně bůřt, jaký to zadlužení budeme mít, že opravdu jsme vykrmeni na porážku, jenom jako, že z nás teďka se vydojí. Malá poznámka. Slovenský veřejný sektor a jeho dluhy byly označeny za nejrizikovější v Evropské unii. O českém veřejném sektoru a českém hospodaření se mluví jako o nejlepší cestě k řeckému vývoji. Klíčový ale problém pro Čechy a Slovensko bude, jak bude nejvyšší dluhová služba tento a příští rok. Dluhová služba to znamená to, co musí stát zaplatit na jistině a úrocích na splátkách. Zase dluhopisy a zase dluhy. Jste si opravdu jist, že Česká republika dostojí a zaplatí všechny dluhy, které jsou vázány na dluhovou službu v tomto a příštím roce? Protože když to neudělá, dostane se Česká republika do technického defaultu. Když bude v technickém defaultu, nejenom, že sníží rating, ale především výrazně zvýší rizikovou přirážku pro další půjčování peněz. Uvědomte si, prosím, že klíčovým parametrem je dluhová služba státu.
Proto je Biden tak nervózní, protože příští rok má prezidentské volby, ale tohoto roku má dluhovou službu 884 miliard dolarů. To musí zaplatit. Když to nezaplatí, tak Spojené státy jsou v technickém defaultu. A představte si, prý nejbohatší země na planetě je v technickém defaultu. A jaká je dluhová služba České republiky skutečně? A zkuste se podívat na zprávy ministerstva financí, oni to raději nepublikují, a uvidíte, jak výrazným varovným signálem je rozsah dluhové služby v roku 2023 a v roku 2024. Proč mluvím o roku 2024? Protože rok 2024 opět, jako v roce 2008, bude extrémním rokem extrémně velké dluhové služby většiny vyspělých zemí. Situace se bude opakovat jako v roce 2008. Proto ten Nouri mi říká, že to bude katastrofální finanční krize. A jestliže v roce 2008 výsledkem byl obrovský nárůst rizikové přijášky pro většinu zemí, ale Němci to zvládli, ale Řeci, Grékové nebo Irové nebo ne, nezvládli, tak to též nám hrozí i v příštím roce. Proto se ptám na velikost dluhové služby České a Slovenské republiky. Jestliže bude extrémně vysoká, a ona bude extrémně vysoká, pak se můžeme dostat do stejné situace jako v roce 2008. Proto všichni varují, ti rozumní, před nastoupenou řeckou cestou. Otázka zní, jestli si uvědomíme, že budeme muset hodně utáhnout opasky, anebo budeme pokračovat v rozšafném míjení peněz, a až přijde zaplatit roční dluhovou službu, pak sprásneme rukama a prohlásíme, no nemáme. No a pak jistě víte, že platí nové zákonné úpravy při řešení státních dluhů. Věřitel si může vymáhat bohatství různého typu na dlužnickém státu. Proto například Argentina musela půjčit Pfizeru některé argentinské přístavy na vymezenou dobu, protože nebyla schopna zaplatit. A opravdu jste zapomněli na platnost této legislativy, čili jestliže například nebude Česká republika schopna zaplatit dluhovou službu, tak může zaplatit tím, že odevzdá české lesy hlavním věřitelům. Jak se vám líbí tohleto? Nebo to nemusí být české lesy, ale může to být něco jiného. A tohleto je ten problém současné situace. Čili například na Německo, jako na dluhovou zemi, si nikdo netroufne. Nikdo nebude chtít Bundestag nebo Berlín. Ale na menší země, jako je Čechy a Slovensko, si klidně tihleti investoři troufnou a budou chtít kompenzaci v nějakém státním majetku. A já nevím, jaký to bude státní majetek. Možná budou chtít kompenzace v tom, že budou chtít část akcí ČEZu nebo něčeho jiného. Ale tohleto se opravdu může stát. A nechci děsit ani snížit poplašně zvěstí, ale prosím vás, skutečně se podívejte na dluhovou službu České republiky v roce 2023 a v roce 2024. Děkuju moc. Já jenom dodám právě takový střípek do té skládačky. Server michalapetr.com vytáhli z Bílého domu materiály, kde Bílý dům americkým investorům doporučuje připravit se na velký výprodej státního majetku České republiky, který USA ocenilo na 524, teď mi nechytejte za slovo, ale ne víc, miliard, a kde je, kromě infrastruktury, ČES, jsou tam lesy, je tam samozřejmě i Budvar, no je tam všecko, co má nějakou hodnotu. Ne, koupí něco jiného, pane Bureš. Něco jiného, podstatně významnějšího. Víte, že Česká republika má taky ve vlastnictví část dna Tichého oceánu východně od Velikonočního ostrova. Na tom tichooceánském dně jsou mimořádná ložiska konkrétní wolframu, molybdenu, železné rudy a tak dále. Totéž má taky Slovensko. Hodnota tohoto majetku se počítá v bilionech českých korun. Myslíte si, že bude veliký problém, aby někdo nabídl, že tuhle tu část prodáme, dáme novým vlastníkům. A teď si vemte ještě jednu základní věc. Co vám říká financializace přírodního bohatství?
schválená v prosinci 22 OSN. Co vám to říká? Financializace přírodního bohatství znamená, že to, co teď bylo chápáno jako veřejné vlastnictví, půda, lesy, voda, budou oceněny kapitálovými trhy a jejich obchodování se stane předmětem obchodování na burzách. Tak, jak se obchoduje s elektřinou. Umíte si to představit, protože některé odhady modelových scénářů říkají, že pak voda podraží 20krát. Tohle to máte oblast. A jestliže tyhle ty konkrety, které vlastní Česká republika, jsou sice zatím v hloubce 3800 metrů, ale můžou počkat, až se vyvine technologie na jejich těžbu, pak levně koupí na burzách tohleto bohatství České republiky a počkají si 10 let a pak to perfektně zpeněží. Vy jste si fakt nikdo neuvědomili, co znamená financializace přírodního prostředí, že voda, dřevo, půda, všechno kolem bude oceněno finančními sektory a oceněno na burzách podle dopytu a ponuky. Tohle to je klíčová schválená destruktivní síla větší než termojaderná puma. A zeptejte se, proč žádná ze 174 zemí, které to schvalovali v prosinci 22, neprotestovala. No, protože jsou jejich ty vlády. Tak, Martin Měkuta tady posílá příspěvek. Díky moc, Martine. Choval by se Babiš lépe než Fiala, nebo by byli na tom stejně? Toť otázka. No, Babiš je podstatně rozumnější a pragmatičtější, protože je podnikatel. Fiala žádný podnikatel není. Prominutím, ale kompetentnost je v tomhletom případě jednoznačně na straně pana Babiše. Bohužel, vybrali jste si Fialu, tak si to užijte až do dna. Děkuju. No, zase na druhou stranu, samozřejmě, ani ten Babiš prostě sám nedokáže zázraky. Víme právě tím, jak to v těch strukturách nadnárodních všechno se to mele. O tom, co vy tady vlastně, jak nám ukazujete a říkáte v ty fakta, tak bude to chtít daleko sofistikovanější a větší a mezinárodní odpor hlavně. Jednoznačně to musí být společný odpor. Bohužel jednotlivé země nebo jednotlivé vybrané elity neobstojí. Lubomír Blokeš píše, dobrý den pro všechny. Trošku s nadsázkou, měl bych otázku k panu profesorovi. Pane profesore, nejste vy už ta umělá inteligence? To je nemožné, aby jeden člověk měl tolik vědomostí. Jste genius? Odpověď je jednoduchá. Jelikož 30 let se pohybuji v nejvyšších strukturách prezidentů, premiérů, mezinárodních organizací a vždy mám titul poradce pro strategické otázky a jelikož mám celkem vyhovující paměť a schopnost vytvářet architekturu souvislostí, jsem schopen si nejenom pamatovat, ale vytvářet funkční modely toho, jak to jde a jak to půjde v budoucnosti. Proto i když na mě zuřivci útočí, že se mi nikdy nic nesplnilo a tak dále, pro mě je klíčovou odpovědí to, že mi chodí desítky mailů, které upozorňují, jak se mohlo o tom přednášet před 5-10 lety a ono se to přesně splnilo. Z tohoto hlediska nejsem umělá inteligence, protože umělou inteligenci mého typu nemáte. Mou podstatou je vědomí. Žádná umělá inteligence dnešního typu vědomí nemá. Vědomí je fantastický kvantový systém. Je to něco, které je materiální, nemateriální. A můžete používat všechny informace a vytvářet z nich souvislosti. Ale to souvisí s tím, že já mám vlastní informační systém, mám vlastní schopnost práce s informacemi a v podstatě celý život se věnují tvorbě souvislostních struktur. A jelikož jsem se věnoval množství různých otázek, od vědomí a umělé inteligence až po otázku architektury informační lidského těla, no tak dokážete propojovat jednotlivé vědní disciplíny. Já nejsem genius. Já jsem udělal jediné. To, co ti rozumní vědci dneska říkají, že budoucnost vědy. Budoucnosti vědy je interdisciplinarita, propojování jednotlivých vědních oblastí. Proto například profesor Mařík, skvělý odborník na průmysl 4.0, pán mu zaplat, že ho máte v Čechách.
skvělý odborník na umělou inteligenci, sám dospěl k závěru, že technické řešení umělé inteligence není technickým, ale je sociálním, vědomostním, je humanitním rozměrem řešení. A tohleto poznání je právě to, co odlišuje vědce a vědce. A říkám otevřeně, pán Bůh zaplať, že máte renesanční lidi, jako je profesor Mařík nebo profesor Beneš a další. Ale těchto lidí je bohužel podle mých zkušeností minimum a v dnešní době se necení schopnost poznání. Ale anální horolezectví, víte, co tím myslím? A druhá věc, je to poplatnost době. Vy si myslíte, že s mými názory na globální oteplování jsem to měl lehké i jako poradce premiéra? Když média do mě bušili a říkali, jak já můžu být poradce, když mám tak katastrofální pohled na globální oteplování. Z tohoto hlediska musíte mít ještě jednu vlastnost. Musíte mít odvahu, i když mainstream žve jedním směrem, musíte mít odvahu dívat se taky jiným směrem. Nepřinese vám to majetky, nepřinese vám to ocenění, možná za 100 let, ale přinese vám to velice pozitivní, dobrý pocit, že jste pro posun poznání udělal maximum možného, které jste mohl udělat. Protože pro mě posun poznání je hlavním cílem a smyslem života. Děkuju moc, je nás tady ten... Promiňte za vyznání. Je to krásný. Je nás tady téměř 3000, máte 1846 lajků, 47. A přátelé, já ještě teďka udělám malinkou odbočku, protože zítra od 7:30 vysílá Jitka s paní doktorkou Šenarovou o našich právech, která jsou zakotveny v mezinárodních listinách a tak dál. Prostě celý to jde o tom, že my jako lidé nevyužíváme naplno práva, která máme k dispozici, takže to bude trošičku takový edukativní, takový, že si otevřeme obzory. K tomu vám to zítra večer doporučuji. Ve středu samozřejmě Pepa Skála od 8:00 pravděpodobně a pak vás čeká spousta a spousta věcí. Ale byl jsem požádán, abych vás tak informoval o tom, že v Ústí nad Labem 18. září bude debata mezi Josefem Skálou a Vlastimilem Tlustým, bývalým ministrem financí za ODS, kterou moderuje Jan Skalický a glosuje známý bloger Vidlák a místo konání je Veranda Market Restaurant Klížská ulice 163 Ústí nad Labem. Začátek je v 18 hodin, takže 18. v 18 v Ústí nad Labem. Vy, kteří se tam nedostanete, nevěžte hlavu, budeme to natáčet, budeme vám dávat záznam. A 22. jsme říkali Kroměříž, to vám ukážu za chvíli, takový plakátek. Jdeme na další otázku. Přátelé, samozřejmě můžete přidat 1934 lajků, ještě kousek a budeme mít 2000 lajků, což by bylo nádherný. Tady se někdo ptá na vstupní, žádný tam není. Milena, zdravím moc pana profesora a zeptám se, uděláte někdy pořád vyloženě o léčení lesem, přírodou, bylinami. Moc a moc o to prosím. Tak pane profesore, to je výzva. No, můžeme udělat někdy takovou diskuzi, ale já bych to nazval takhle. Byla by to diskuze o personalizované a celostní medicíně. Něco podobného jako občas přednáším na lékařských kongresech. Uvědomme si, že všechno v lidském těle je vzájemně provázáno, propojeno. Že máte jednotlivé roviny a druhý buněk, například máte 7 druhů nervových buněk, máte 5 linií imunitního systému, máte 10 podob komunikace chemickým jazykem zvaný mikrobiočtina ve vašem trávicím traktu. Můžeme mluvit o zlaté triádě, můžeme mluvit taky o schopnostech vaší neuroplastické mapy, můžeme mluvit taky o tom, jakým způsobem vůbec využívá váš organismus informace a můžeme mluvit taky o zajímavých věcech, jako je stárnutí, cirkadiální cyklus, jakým způsobem probíhá metabolika a jakým způsobem můžete používat vaše DNA pomalu a jakým způsobem může proběhnout epigenetické měnění v reálném čase z mateřské na dcerskou buňku. Můžeme udělat takový program a když by byl zájem, pane Budeš, můžeme to udělat jako takovou 3hodinovou expozi o lidském těle.
A se pak někteří lidé nediví. A protože jsme demokrati, tak já jsem teďka přímo na chatu spustil hlasování, jestli příští pořad se má zaměřit na zdraví a uvidíme, jak dopadne hlasování našich diváků. Už to tam jede, zatím hlasovalo prvních 50, ale ono to frčí, grafy tam skáčou, takže přátelé, máte samozřejmě čas do 10 hodin, což už není moc času, máte 10 minut na to, abyste rozhodli a my to potom vezmeme v potaz. Zdeněk Žamboch, dobrý večer, zdravím účastníky dnešní relace. Sdělte prosím váš názor na zítřejší 22. výročí napadení dvojčat v New Yorku a zahájení války proti terorismu v USA. S pozdravem, zdraví pan Žamboch. Tak co vy na to? No, řeknu otevřeně, teď to budou konspirační názory. A první věc, sám jsem viděl studii amerických statiků, které říkají, že i letecký kerozín nevyvine vyšší teplotu než 1000 stupňů, ale konstrukce budovy by měla odolat. Druhá věc, Světové obchodní centrum bylo budováno tak, že mělo základní část budovy tvoří obrovská betonová kocka, která má nesmírně tlusté stěny, více jak 6 metrů ze železobetonu. Tyhle ty stěny asi těžko prohoří a zřítí se řízeným způsobem. Nebudu vůbec mluvit o třetí budově, která se zřítila vedle, nebudu taky mluvit o tom, že jak někteří říkají, že po budovách se pohybovali různí lidé, nebudu taky mluvit o tom, že mnohé firmy, které dostali avízo, aby klíčoví zaměstnanci nebyli toho dne v těchto budovách, to byla asi všechno chyrá náhoda. Stejně jako odstranění zlatých rezerv, které byly umístěny v jedné budově, ale 2 dny před tímhletím termínem byly odstraněny. Tohle to všechno jsou zřejmě pouze náhody. Na druhé straně je to fantasticky vítaná náhoda, protože skutečně umožnila spustit válku proti terorismu a všechno, co se týká, včetně občanského zákona o možnosti sledování a odposlechu tajnými službami, což NSA a CIA maximálně mistrně využívá. Můžete si myslet o tom cokoliv, ale uvedu vám jiný příklad. V září roku 1983 bylo sestřeleno mírové jihokorejské letadlo KNU 07 nad ostrovem Moneron stíhačkou ruské protivzdušné, teda sovětské protivzdušné obrany. Zahynulo 186 Američanů a 1 kongresmen. No, a pak se hledali trosky toho letadla. Trosky se našly, ale našly se trosky letadla C-130, což je spionážní letadlo. Našly se trosky záznamových zařízení, ale nenašly se žádné trosky ani osobní předměty pasažérů na palubě toho letadla. Pak máte záznam Mezinárodní letecké organizace, která konstatovala, že 41 minut po zřícení tohoto letadla se tohleto letadlo ozvalo svému sesterskému letadlu K-017, které letělo po stejné trase. Pak si položíte otázku, jak je možné, že tohleto letadlo vedl jeden z nejzkušenějších jihokorejských pilotů, který byl válečným pilotem. To letadlo se odchýlilo od stanovené trasy o stovky mil. Jeho navigační systém byl mírně poupraven. A pak další zvláštnost. Japonská a jihokorejská vláda měly přesné záznamy radarových zařízení, které ukazují, že došlo k letecké bitvě nad ostrovem Sachalin, ve kterém jisté nejmenované letecké síly zkoušely přesnost ochrany jaderných základen na ostrově Sachalin. No a pak se zjistila další věc. Na ostrovi pobřeží Honšu a Kjušu začalo moře vyplavovat mrtvoly a trosky letadla. Ale to všechno je prý konspirace. A to letadlo se zřítilo zhruba 600 mil jižněji než u ostrova Moneron. A vy řeknete, ale tohle to jsou všechno konspirace. Tak se podívejte na zajímavou faktografickou knížku, která vyšla blahé paměti hodně dávno a jmenuje se Válka nad Moneronem. A tam máte popsány včetně záznamů radarových zařízení a služeb jihokorejských a amerických a sovětských,
I když můžete oponovat, že v roce 1993 ruský prezident Jelcin odevzdal jihokorejskému prezidentovi Rote Uovi černou skřínku z letadla K-007. A problém byl v tom, že tahle ta skřínka nic společného s K-007 neměla a všechno byla pouze diplomatická kamufláž jako projev dobré vůle. A plukovník Osipovič, který měl sestřelit tohleto letadlo na stíhačce MiG-29, a který to potvrzuje vlastními slovy, jak odpalil rakety a letadlo se zřítilo, žije dodnes jako důchodce. Ale nevyjadřuje se na tohleto téma. A teď si představte, že tohleto sestřelení znamenalo, že viceprezident Scholz vyhlásil boj proti říši zla a prezident Reagan vyhlásil, že je Rusko nutno zatlačit. A jednalo se o 1. září 1983. Jestli vám připadá podobnost čistě náhodná s vaší otázkou, nepochybně je to podobnost čistě náhodná. A je to něco podobného jako zpráva Warrenovy komise o atentátu na prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho, o osamělém střelci Lee Harvey Oswaldovi, který střílel ze skladu knih a střílel tak dokonale, že střílel z italské karabiny, ze které nebylo možné střílet do rychlé frekvenci, jak padly výstřely. To nemluvíme o podivuhodné kulce, která zranila prezidenta Kennedyho, zranila guvernéra Connellyho a nakonec skončila někde úplně jinde. Ale těchto těch událostí máte plné dějiny. Takže když si někdo myslí, že Světové obchodní centrum bylo zničeno čirou náhodou letadly, které vedli teroristé, kteří byli tak úslužní, že na parkovisku nechali své doklady, než letěli tím letadlem. A pak se zeptáte na otázku Pentagonu, kde místo, kde narazilo letadlo do stěny Pentagonu, bylo předtím zpevněno. No a pak se říká, že se nenašly žádné trosky letadla, ale pouze požár. A pak najednou zjistíte, že existují záměry televizních kamer, které ukazují neporušený trávník před místem požáru. Pak vás jistě napadnou další konspirační teorie. No a abych to zakončil úplně humorně. Nejnovější zpráva amerického ministerstva obrany. Publikujeme světovou mapu výskytu UFO, včetně snímku, které zobrazují létající subjekty a máme tam zmapovanou situaci za posledních 10 let. Ministerstvo obrany. Nezdá se vám něco zvláštního ve státě dánském? Přece létající talíře neexistují. Projekt Blue Book dokázal, že žádné létající talíře neexistují. Že projekty jako Majestic a další jsou výmyslem. A nebo si opravdu myslíte, že 21 tajných služeb, které jsou tak utajené, že o nich neví ani americký prezident, kromě CIA a NSA, jsou výmyslem? Tak se zkuste prosím vás podívat na jednu zajímavou knížku. Jmenuje se Lži a pravda CIA. To je záznam výboru kongresových služeb pro kontrolu tajných služeb při hodnocení některých specifických operací realizovaných CIA a NSA. A pak budete mít i odpověď na to, jak se dívám na zřícení dvojiček a zřícení Světového obchodního centra. Poznámka závěrem. Většina historických událostí proběhla jiným způsobem, než vám vykládali v médiích a školských učebnicích. Kde najdete ty čísla, která soustředila ta historička a mluví o 10 milionech mrtvých v letech 45 až 47 na Evropě? Přece už nebyla válka. Jak mohly vzniknout tyto miliony mrtvých? A kde máte o nich zmínky v učebnicích? A kde máte zmínky v učebnicích o tom, že Kolumbus vůbec nebyl první a Leif Erikson, Leif Červenobradý, který se dostal v 1000. roce na Newfoundland, tam nebyl jenom náhodou? Že se tam odkryly vikingské vesnice, stély s runovými nápisy a zjištili způsoby obchodování. A co byste řekli na objev říše v horní části Mississippi, kde bylo bílé obyvatelstvo, bylo tam veliké hlavní město.
A bylo to dávno před Kolumbem. A nebo si opravdu myslíte, že ta historie, že ji znáte? A jak byste vysvětlili Gekli Tebeke, které je ve východním Turecku, které představuje něco většího, jako je Stonehenge, a kde radiokarbonová analyzace 14 ukázala věk 10 600 let? A jak byste se dívali na podzemní město Yangzhou v Číně, které představuje obrovské podzemní město, kde některé klenby jsou vysoké 70 metrů? Čili, prosím vás, zkuste se zamyslet nad historií lidské rasy. A to nemluvíme o tom, jaké nálezy se uskutečnily v Velikém kanionu Spojených států, kde našli egyptské sarkofágy, egyptské hieroglyfy, které okamžitě stopil Smithsonian Institut, a ti, kteří to objevili, záhadně zmizeli. A dneska celá ta oblast je vyhlášena za vojenskou zónu se zakázaným vstupem. Nebo si opravdu myslíte, že ty vojáci jsou tam proto, aby strážili nějaké historické artefakty? Takže prosím vás, přemýšlejte, jaký je skutečný obraz historie lidského druhu. Děkuju, pane profesore. Vážení přátelé, samozřejmě zde ukazuju exemplář nejnovější knížky pana profesora Jak bude a neb bude, jak nebylo, kterou si můžete objednat na webu petrbureštv.cz. Jak jsem říkal, nahoře vpravo je tam ta záložka, nebo je tam prostě ta záložka, jak objednat knížku, objednávací formulář, cena 450 Kč, včetně poštovného a balného. Budete mít co by dub doma, nebo tak, budete mít prostě brzy doma a věřím, že vás to bude bavit, tohleto čtení, protože je opravdu plný informací. Pane profesore, čas nám pokročil, Pepa je tady už taky s náma, tak pojďme pomaličku k závěru. Já se ujmu slova, jestli mohu, pane profesore. Musím spěchnout před vámi, nejenom před vaší moudrostí, ale i kuráží. To, jak jste zaplul znovu do tématu 11. září 2001, na Manhattanu a nejenom na Manhattanu, je vpíchnutím do velkého mraveniště a jsem rád, že jste to spojil i s tématem z roku 83, kdy někteří badatelé, jak například Thierry Meyssan a další, tu story dotáhli ještě dál a uvádějí, že jaksi to letadlo bylo které letělo jinde, jaksi z pasažery, nikoli to špionážní, které mělo... Nechtěl jsem být příliš provokativní. Takže jaksi bylo sestřeleno asi půl druhé hodiny poté, co mělo dojít k incidentu, z něž byl obviněn Sovětský svaz. A autoři uvádějí, že jaksi to letadlo bylo sestřeleno přesně opačným polem tehdejší geopolitické mapy. Tak já to nebudu rozvádět, protože tušíte, že se blížíme k tématu mimořádně radioaktivnímu. Ale já bych chtěl připomenout ještě jedno téma, které souvisí se zítřejším datem. Slibuji čtenářům na Facebooku a i u tebe, Petře, a jinde, že se k němu vyjádřím, už jsem to začal rychle psát. Mám na mysli rovné půl století od brutálního fašistického puče v Chile, kterým byla svržena demokraticky zvolená vláda Salvadora Allendeho. Následkem bylo povraždění několika tisíc chilských vlastenců a nastolení krutého fašistického režimu. Po 11. září 2001 se rádo zapomíná na 11. září roku 1973, ale my rozhodně k němu mlčet nebudeme a vyjádříme se, protože to je, si myslím, velmi emblematická story. A já záměrně budu v tom svém povídání na dané téma citovat z Olivera Stouna, světoznámého amerického režiséra, který ve spolupráci s mladším historikem Petrem Kuzníkem napsal Utajené dějiny Spojených států a on je nejenom napsal v podobě knížky, která vyšla i česky, ale oni natočili i seriál mimořádně zajímavých filmových dokumentů. Tak to všechno. Tím vším se vyjádříme zítra ráno, zítra dopoledne k výročí fašistického puče v Chile, kde mimochodem... A neopomeňte, prosím, vzpomenout taky vraždu Letelieru, ministra zahraničí, a úlohu chilské DINA ve vražedných procesech. Říkáte to velmi správně, to bylo velmi kruté a brutální. No, hrál v tom
velmi neblahou roli i letošní jubilant Henry Kissinger, který se letos dožil 100 let, který má i řadu, řekl bych, vstupů, dá se říct, pozitivních do světové diplomacie, ale také škraloupy typu přímé účasti v chilském fašistickém puči. Ano, už nechci ale zdržovat, už je po 10. hodině. I toto výročí je dobře si prostě připomenul. Pane profesore, já děkuji ještě jednou za dnešní pořad. Tuším, že jsme se dostali někdy tak ke 200 vašich vystoupení na našich vlnách a já se těším, až budeme slavovat to, čemu se ve starším slovníku říká kopa. To znamená tucet, tuctu. Věřím, jo, že se k němu dopracujeme ve zdraví a ku prospěchu našich diváků a posluchačů. Moc děkuji, hezký večer, dobrou noc. Tak, děkuji za spolupráci a přeji taky hezký večer a dobrou noc. Vážení přátelé, samozřejmě ukončuji hlasování, ve kterém na otázku máme příští pořad zaměřit na zdraví. Vás hlasovalo 542 lidí, z toho 87% se vyjádřilo kladně, 12% teda záporně, 1% to pravděpodobně nevědělo, nebo je to prostě statistická odchylka. Sluníčka moje drahá, všechno krásné, jednou končí tento dnešní nedělní úžasný pořad s panem profesorem Staňkem. Hodně sil do dalšího pracovního týdne, do pondělka, v pondělí, jak jsme říkali, v 7:30, tady bude paní doktorka Šenarová, v úterý, přátelé, kolega Vojáček zařídí přímý přenos z té akce, jak se nazývá, stávka, na webu stavkovývýbor.cz se dozvíte detaily, takže bude setkání k tomu a on jde a natočí nám to a pustí, doufám, že nám to klapne a dopadne to živě. Ve středu Pepa Skála zde přítomný a spousta dalšího pořadu. A jestli mohu kratit se, Petře, už nechci zdržovat. V neděli jsme si to slíbili s Ivanem Davidem, europoslancem, že mu dáme pořad, to znamená 17. A ono 18. Honza Skalický zvolil pro debatu mezi Vojtěchem Tlustým a Vidlákem, který fyzicky nebo na dálku bude přítomen také, Daniel Steřík. Honza Skalický zvolil velmi provokativní název. A tam dokonce je nějak řeč o tom, kdo má nebo nemá i do tepláků z těch, kdo tady vládnou, tak to bude velmi pouzlivá, zajímavá diskuze. Takže i ta bude přenášena, jak jsem pochopil, a odvysílána na TV Petr Bureš. Samozřejmě. A čeká vás to ještě moc a moc. Vážení přátelé, krásnou dobrou noc. Díky za 2138 lajků. Díky za vaše veškeré příspěvky, za vaše chaty, za vaše komentáře, za to, že jste. A sdílejte toto video samozřejmě i dalším. A pokud to zase bude chtít Svobodný rádio ukrást, tak prosím vás, nejdřív se mě na to zeptejte. Jo, je to porušení autorského práva. Mějte se krásně, dobrou, ahoj. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.